Som prišiel na to, že to sa pýtajú preto, aby vedeli, čo si objektívne myslíš o tom, koľko to vieš. Preto sa začnú pýtať, pokiaľ im nesedí to, čo si prevedla s tým, čo si myslíš, že vieš. Vole, ale akoby... Ja si myslím, že to je stejné ako na piču, že prostě můžeš být prostě kokot a prostě si jako rád prostě věřit, protože jsi kokot a prostě si říct, jo kámo, prostě já jsem si, že to bylo dobré, tak ačko bečko, ne, a prostě jako, ne, je to takový nevypovídající vůbec. A prostě máš lidi, kteří si nejsou jistí, i když prostě fakt jako ví, že jo. Protože hele, na to se dělali nějaký testy na tady tyhle věci. Ty si mě, to byli prostě lidi, napsali test a pak se měli ohodnotit, myslím, že jak si jakoby vedli oproti ostatním. Jak si asi myslí, jakože, jaký měli výsledky. A aniž by jakoby věděli, jak odpovídali ostatní vůbec, jo? No a dali si nějaký hodnocení a... Potom jim dali možnost nahlídnout, aby jste mi neřekli, že vypnu hudbu. Dali jim možnost nahlídnout do testu ostatních, jakoby jak odpovídali. A většinou jakoby lidi, co měli fakt jako dobrý ten test, tak se strašně podceňovali. A prostě potom, až když viděli ty odpovědi těch ostatních, tak si dali jakože fakt, že jakoby si stojí za tím, že fakt si myslí, jakože jsou jakože, jako dobří. A třeba ti, co byli úplně debilní a měli špatně ten test, tak ti si furt mysleli, že jsou úplně top třída. Protože jsi prostě takový debil, že ani nepoznáš, že jsi debil. Čus, nebo co? Všechny projekty, co dělali, něco snad po WTF-u. Tady se někdo pomlouvá. A ne, mluvím o testech. Na lidech. What do you think? Look at this place. And poor Bianca. If something's happened to her. Aha! Aha! Oh, my darling. Thank God you're all right. Počkej, to je Bianca? Ezio. Meet Bianca. Bianca. Ezio. Ježíši Kriste, to je kokot. Čauko, Wolfikusy. I know your name, but not why you're here. I have business with Silvio Barbarigo. Business? I was told you could help. Ah, it would be my honor. But it's going to require more than just the two. Three of us to weaken his forces. How do you suggest we proceed? I'll go and ready my men for battle. While I do this, I'd like you to rescue those who were captured during Silvio's assault. I cannot, in good conscience, leave them behind. Intesi. I will attend to it at once. Good luck out there, Ezio. Okay, no. No. Já jako ještě furt toho mám vlastně strašně moc před sebou. Přemýšlím, že on třeba týpek na grafice, tam měl myslím, že napsaný někde, že můžeš jako na započtou úlohu udělat jakoby nějakou prostě jednoduchou hru, tak si říkám, jestli by mu nešel podstrčit ten Snake, vole, který už je dávno udělaný. možná by to prošlo. Ti zbývá zkoušek. Jakoby tři, no. Kurva, počkej. Jo, já tam mám ještě trošku prostě červený ten, vole, do hajzlu. Jsou agresivní. Mohlo by to projít, no jako, kdyby to prošlo, tak by to bylo nice, protože bych nemusela dělat nějaký prostě pičovský program, co on tam má, vole, nebo třeba něco novýho, jinýho. Těžko říct. Co to je kurva za konstrukce jako na tom baráku, vole? Co to má piču znamenat? Proč je to dřevo v cihlách? What the fuck? Jak odma se tam leze? Jo. Jsem teďka trošku zmatená, vole. A slez dolů. No, jinak jako mám ještě furt ty grafy.
pravděpodobnost. Pravděpodobnost a tu grafiku, no. Kde prostě nějaký ten jako projekt. Ale stejně chce ještě zkoušku, ten kokot, prostě, jo. Chce jak projekt, tak prostě ještě potom tu zkoušku z toho. A prostě to je zase za dva kredity, hej. Já fakt jako absolutně nechápu, pičo, kreditový systém na naší zasrané fakultě, jo. Prostě to absolutně nedává smysl. Oni vždycky do předmětu, který, vole, mají hovno kreditu, to je prostě chcou úplně kokotiny, prostě. A zabereš nad tím, vole, čtyřikrát více času, než prostě na třeba skurvený Javě za pět kreditů. Jsi úplně pojebali. Je to úplně mrda už, jako. Kurva ne, já nechci, aby za mnou chodili, ať jdou domů sami, vole. Tě tam trefí. No, to bylo taky předmět za dva kredity a připravila ses na to věčnost, no jako je to hrozný hovno, no. Kurva, vole, jste tady zasekli. No super, hej, piču, se mě tam zaseknou, vole, a... Ach, jo. Pích do zad? Pích do břiška se říká líp, ale... No, většinou tam, kde je málo kreditu, mají učitelé komplexy, change my mind. No, jakoby... začínám mít fakt jako takový pocit, jo, jako s tady tímhle, protože jakoby fakt mám pocit, že třeba ta angličtina úplně nonsense a ta grafika jako taky jako prostě jak popisovat, co všechno vlastně bude chtít, ty vole, že prostě musíš dělat projekt a projít s ním jako ten tvůj projekt a pak ještě tě bude zkoušet z těch věcí, o kterých prostě mluvil. A on mluvil úplně o miliardě věcí, jo, na těch přednáškách, ty piče, tam se probírali, vole, foťáky, vidění, vole, barevné spektra. Úplně každá kokotina. Čekaj, co je zezadu? Ne, já jsem chtěla pichnout, no, nice, dobrý. Pěkný veser, já si myslím, že to jako sedí víc, jo, upřímně, pravda se. Že to je takový víc jako přesný. Čauko. Ty vole, tak ho píchněte dozadu, jsi tři dementi? I'm only visiting. Čau, a kde se? We are with you, friend. Only lead the way. Pak byl předmět za pět kreditů a dostal jsem to pomáhat. Hej, doslova takhle probíhala, vole, Java u nás. Ty jsi udělal jenom projekt, ty jsi mu to ani nemusel pořádně vysvětlit, on prostě vůbec ho jako nic nezajímalo, prostě si je to jenom trošku tak jako, ty řekl, o, tohle dělá tohle, tohle tak a dobré, vole, a týpek jako, ha, dobré, za a. Jako, doslova, ty jsi nemusel chodit ani na přednášky, žádná jako povinná účast, nic, žádné projekty v průběhu roku, jenom na konci si udělal úplně nějaký kokotský program a prostě... Ez. Čauko, trojbe. Hezka dřív. Kámo, to píchání do zady úplně. Já to miluju úplně. Dobré ráno, kolik jsi zastával. No super, kámo. Běž to tvojí loutnout do piče. U nás skoro nikde není povinná účast, jen často projekty na konci zkouška. Ty vole, tak my jsme měli jako, třeba ta angličtina má povinnou účast, tam můžeš mít jenom dvě zasrané absence, dvě! No úplně, jo, víš, kdyby aspoň ta angličtina třeba fakt jako byla, fakt jako, že si řekneš, jo, mám z toho fakt jakoby něco, jo, ale ty pičo, vlastně víceméně celou tu hodinu ti akorát Borka říká, co si máš vyhledávat na internetu, jako doslova to nám mohla napsat a nemuseli jsme chodit do té školy. A pak jsme čede jako tu dvouhodinovku,
jednu strávili tím, že jsme byli na stránkách, kde byla výuka inuitského jazyka a měli jsme se učit inuitský jazyk a potom jsme měli na konci hodiny udělat rozhovor. V tom inuitském jazyce. Jakože jsem si říkala v tu chvíli, kámo, jestli jsem jako ve školce, nebo jako jsem na vysoké škole. Protože jako ty pičo, to fakt jako bylo moc, jo. Pán se vůbec nebránil. A ten taky ne. Když chlapci, vy jste úplně špatní. Do something. Braň se nějak. No vidíš, že to jde. A čekám jako, co ten týpek vedle mě udělá, vole, ale vypadá, že jako na mě kouká akorát. No, koukej se na mě, pojde. Ne, já se nebyla za ním. Myslím, že to půjde, že ho pichnem nějak do zad. Nice. Nechápem, na čo sa robí někde povinná účast, to je možná potrebné, tak pre prvákov, ktorí ešte nie sú zvyknutí. Co dělá kokot nahoře? Nie sú zvyknutí na výšku. No, ja si myslím totiž, že jako by jinak na ty předměty nikdo nechodil, víš? Tak si tam dává povinnou účast. Takže všichni by se na tu angličtinu vymrdali. Protože tam by jako doslova vole nebylo prostě proč vůbec. No, finally tohle máme, osvobozování týpečku. Tak poznáš zbytočný předmět asi, no jako je to strašně zbytečný, protože jako ty reálie, reálie reálně budou prospěšný jen těm lidem, kteří budou dělat tu státní zkoušku. Kurva, co je, vole? To je nějaký bugnutý, vole, asi. Tam nešlo přeskočit. No, jsou potřební jenom pro lidi, co jdou prostě dělat tu státní zkoušku. Takže ten, kdo se jako nerozhodne udělat tu státní zkoušku, tak doslova měl dva semestry předmět, který v tom prvním semestru byl takoby jedna dvouhodinovka a teďko v tom druhém semestru to bylo jako 4 hodiny. 4 hodiny prostě v kuse a tam je blikající okno, velice nice. No a prostě musíš se učit reálie, jako kokot, který ti jsou úplně k ničemu, protože to jedině využiješ na tu státní zkoušku, na nic víc. A já teď přemýšlím, jestli to je dole, nebo nahoře. Hello. Je to dobrý tady. To je nějak chce reálie, nebo jak se... Trebili si, come on. Ještě si za to mala dva kredity. No, jo. Welcome back. And well done. My host is restored to its former glory. Now Silvio will see just how grave a mistake he's made. Velkou chybu. How should we proceed? A direct assault against the Arsenale? No. We'd be massacred at the gates. I have something else in mind. Take my men and plant them throughout the district. To už nechci nic, vole. Co ty já chlapa mám dělat? Exacto. You'll be virtually unopposed. Let's hope he takes the bait. Oh, don't worry. He will. Hej, kámo, čede, já mám normálně lupy z obočí. Já už to úplně cítím, jak se teď přejela po tom obočí. Že kámo, tak bych udělala a budu mít celé brýle zase obsypané, vole, proč mám lupy v obočí? Kámo, mám si obočí mít prostě s šamponem, vole, Head and Shoulders, nebo jako, kámo, co mám dělat?
Im Endeffekt aber Chee. Ježka, mě to vůbec nenašlo. Do piči. Ok, dobře, já nemůžu nic víc vlastně. Ach jo. Jo, oni neumí skákat, vole, dementi. Takže oni prostě takhle budou... Oni takhle budou obíhat a oni budou mlátit, vole, debílci. Dvě problémy na mou hlavu, no, to bylo. No, ale prostě mám úplně nějakou, nevím, suchou kuži, vole, v tom obočí, nebo prostě, když tak promrdám to obočí rukou, tak prostě úplně jak lupy z toho. Naposled ze mě dělali to ta čuraka, že pičoviny mít lupy z obočí, a ne, kam, to je reálná věc. Já přesně teď ti potvrzuju, že to je reálná věc, vole, fucking, vole, lupy z obočí. Hej, pičo, vole. Chci klip, ale neumím to, tam máš dole také tlačítko na klip. Zkus majonézu, musím udělat prostě nějaký majonézový jako zábal prostě na obočí. OK. Čeho, koukám, že si tu řešíš zajímavé téma, můžu se k němu přidat. Klidně se přidej. Máš taky zkušenosti s lupama v obočí? No tak, guru si, vole, ty jsi prostě samostatná kategorie, jo, jakoby. Já zase lupy pod vousama. Ty vole, no, jako... Tomu to taky věřím, že to bude reálné. Ve mně, kamo, můžeš mít lupy úplně všude. Já nevím, jako mě pomáhá, když si to prostě jakoby třeba namažu jako krémem, protože ono to je vesměs jako asi suchá kůže prostě, že jo? Takže prostě, když si to jakoby vezmu prostě tělovým mlékem, nebo... Zpevňující tělové mléko. No, tak prostě je to třeba pár dní tak jako v pohodě. A to se objeví vždycky jenom někdy, prostě úplně random mi přijde. No a prostě jakoby pomáhá, když to prostě nějak jako... mažeš tu kůžu. Je to suchá pokožka, řekněme třeba lupy, no tak jakoby lupy asi nazveš prostě to, co ti padá, že jo, a to je prostě jako suchá pokožka a já teda ve vlasech to asi funguje, já jsem nikdy neměla jako lupy ve vlasech, jo, takže, ale to funguje stejně, ne, prostě, asi suchá pokožka, ne, prostě. Odumřela kůže. No to je prostě ti odpadává kůže, jo, jakoby. No to se nemůžu mlátit, vole. Už se můžu mlátit. Jsem nějak nepochopila. Já si mazat moc kůži pod plnovou sem nemůžu, to prakticky nejde. Ty vole, určitě to nějak jde, ale prostě jako rozmažeš po rukách a pak to jako tak prostě, že... Jakoby... Probereš prostě spodem. Kurva, vole, jich tady je? Ty nevím, vole, to vypadalo skoro, jak kdybych hitla svého. Já fakt jsem do dneška nepřišla, jestli je tady jakoby... Friendly fire. Si s tím namažu pupek, tak budu mít six pack místo family packu. Já, tak to bych se obávala, jakože tady už tě nic nezachrání, Travelisy. Jakože úplně ne. Holit se výrazně nehodlat. Tlapko, vidíš to? Tady jsou lidé, kteří se nehodlají holit. Proč je nenásleduješ, prosím?
komu, proč nemá ještě tvoje furt chodě? No, tvoje žena má doslova family. Oh my god. Kamo, já jsem našla Borku na TikToku. Našla jsem ji jako přes Reddit, kdy ona dělá jakoby... ona to nazývá nějak jako daily bird control, kdy prostě víceméně jakoby vždycky vytáhne nějakou třeba věc o těhotenství, vole, a takhle, a prostě jakože to je tvůj jakoby bird control. Protože si uvědomíš, že jako ne. A jako kamo, já objevuju více a více scary věcí prostě a úplně si říkám nope, ani piču, vole. Jo, viděla jsem, jak vypadá břicho, když máš trojčata, a vím, že se nemůžeš rozhodnout o tom, jestli budeš mít trojčata nebo ne. Ne, díky. A jo, bro. To, že není friendly fire, to je dobře, protože já bych je hitovala asi pořád, no. Bo si myslím, kupuje nějaký speciální krémy na vousy a vsadím se, že to určitě... No tak on má, nemá spolupráci s tím, s Angry Birds? Beards? Angry Birds? Angry Beards? Se to jmenuje, myslím, ne? Oni mají nějaký ty přípravky, vím, že u někoho jsem to viděla, tak... jako zatím jako z těch věcí tady nic nemám, jo? To je prostě nekonečný chození ulice a mlácení, protože ti debilci neumí skákat. Deset centimetrů dlouhý plnovost, to je proč to sundává? No ty vole, to jako asi pěstuješ už hodně dlouho, ne? Bo s ním máme spolupráci a to jsou celkem dost drahé věci, no jako, nedívá bych se tomu, jako ona kosmetika a takovýhle, pokud fakt jako to nejsou nějaký obyč, vole, Nivea krémy, tak to kurva stojí takový prachy. To je next level. Bruch po trojčatek, tak jsem nějak vypadal před měsíci, Jesus Christ. Asi odlétá? Ty jo, tak to je vlastně docela rychlý. Gorosi, já nevím ani, tvoje... Ne, prostě něco můžu říkat. Já nevím ani, ale prostě co bych měla říct. Nivea dělá krémy, že Nivea snad dělá jenom krémy, no. Prostě, no, jako možná už dneska dělají všechno, ale já si myslím, že Nivea je prostě známá hlavně krémama, kamo, takový ten klasický Nivea krém, to je prostě taková ta, takový, to je prostě strašně specifická vůně, prostě jakmile to ucítíš, tak úplně prostě víš, jo, ty modrý, jo, v té modrý krabičce prostě, kamo, to je úplně, já miluju to vůni, jo, jako, já jsem vám chtěla ukázat, ale tak očividně víte. No. Se nehojím, protože mi rostou vosy rychle, musela bych se holit každý den a to nechceš. To asi ne, no. A mě z toho bys musel mít strašně podrážděnou pokožku, no. Já někde mám, jo, tyba, já vám můžu ukázat. Hold your ground here. Consider it done. Seguj mi. Kámo, tady tohle úplně nejvíc klasická prostě Nivea. Prostě modrý krabičky. A se prostě pořežeš, ty vole, to už by se jako asi měl docela velkou praxi, tak kdyby se musel holit každý den. Je tam zase někdo je, vole? Kurva, můžem se to obejít vůbec? Můžem nějak. Aha, nemůžem, vole, protože ti pičusové nebudou umět plavat. Kurva.
Na zimu je plnou moc, velmi prakticky člověk nemusí nosit šálu, to je velice nice. Já mám za sto, vole, zase tady máme plakáty někde. Zase nahoře, ne? Klasika. Co to znamená skoro do? Nemá tam být jaký nějaký časový údaj? Jinak čauka. Aby jsme... Je skoro rok. Jo, okej. To že jako v pohodě bylo, když si někdo nechá na růst, že... Hej, to můžeš prostě tím strojkem vzít, že jo, když... Kdyby jako stralo, že to je prostě dlouhý. Kurva, já jsem měl obejít. Já jsem měl obejít zezadu a jenom ho píchnu do zad. Teď se tady zase s ním budu starat strašně dlouho. Už mám všechno. Počkej. Tak, easy. Vy počkejte, chlapci, tady píchnu dalšího. Tak, vem si je na starost. Ne, ježiš, ty mě nech, vole. Au, já ho nemůžu blokovat, když ho nemám označenýho. Ty, zmrde. Já se tady snažím popíchat lidi dozad. Tak, jdi na něj. Kam běžíš? Mě tady s ním nechal. Já se musím stříhat, když začnu vypadat jak globus a moje brbla, že vypadám jak kokot. Počkej, to by jako něco roste někde teda. Svoje. A zase no, nějací nový chlapi, vole, který všechny pobili, vole, kde se furt berou další a další. Fuck. Roste, ale tak jako by divně. Díky za follow. Zajímavý. Jo, to je ten krejčí, to nepotřebuji. A někde tady byl, někde v pokladí, yes. Vypadá to jak kontinenty na globusu, no takže prostě jako jenom tak místy. Půlku koordinátora zbytek rovnej, jak to jako vypadalo? Teď mě se vlastně tak kroutí, jak chtějí, a od toho mám olejček a se to dalo ukočírovat, což vole olejčky. Jsou prostě vole next level přípravky, fakt. Nahoru! Tak, vezmeme jeden plagát, ještě mám potřebovat druhej. Kde kurva je? Co toho leknul, týpek, jako? Kurva, kde je ten plakát? Kde tady? Díky za savíka. Tak jo, můžu jde jako doma. Jo, to bude nahoře, ne? Kurva, ty plakáty jsou takový hovno. Chceš vidět už takhle deprese? OK. Jak next level vy holky toho na sebe patláte o dost více? Já nevím, já se v tom nevyznám, já na sebe vole patlám akorát ty černý čáry vole na očích a to je všechno. Jo a to tělový mlíko no, ale tak to je prostě takový, že jako... Když máš prostě suchou pokožku jak kokot no vole, tak to potřebuješ jako něčím vole to. There you are. Is it done? Yes. All your men are in place. Bene, bene.
Take this. I assume you know how it works. Find the highest point you can in the district, and fire it from there. This signals my men to begin the attack. All right, then. I will see you on the battlefield. That you will. Tak jo. Dvě mouchy jednou ranou, let's go. Ten si na mou hlavu a nemá masné vlasy. Jako mě třeba překvapilo, že jak jsem teďko měla ty copy, že jo? Tak když jsem si je rozdělávala potom a česala jsem se, tak jako ty vlasy třeba jako nebyly tak masný, jak jsem čekala, že by jako měly být masný, což jako bylo fakt jako hodně divný. A já bych řekla možná, že to dělá hodně to, že když mám jakoby rozpuštěný vlasy, tak furt dělám tohle, že jo. Tak pičus, vole, když třeba ve škole nebo tak, že prostě píšeš a tak, vole, uděláš tohle, vole, pak něco a furt tak hrabeš do toho a jako za chvíli to tam jde vidět, že už jsou ty vlasy takový jako... Ono se to dá jako prodloužit to, protože ono se to... Ano, takhle, ta hlava se ti prostě mastí jako přirozeně, že? A čím častěji to měješ, tak tím jakoby ona rychleji se jakoby mastí. Takže ty ten jako interval, ty ten interval můžeš jakoby časem prodlužovat, jenže prostě budeš jako vypadat jak kokot, no. A to byla dobrá karanténa, čere. Měli jste si v karanténě prodloužit to. Ty vole, já nevím, jestli by mi Ofina sedla. Já bych si potřeba koupit takovou tu připínací, abych to mohla testnout. Či nemůžu nahoru, vole? Já jsem myslela, že právě přes to okno. Jo, jde to. Jsem tak rád zmáčkla blbě. Dobrý. Já, nemůžu převést na bok, ale... Aha, a piči, jak to mám vylézt? Že nedoskočím, víš? Nebo jo, aha, tak jo. To myslím, že se tam nedá chytit. To je dobrý. No, však to, jak měl Wednesday, tak jako na to se dá koupit taková ta klipsna, že? Takže si jako můžeš reálně vyzkoušet, tak jak moc jako kokot by si s tím vypadal, jo? Kde to seženu pro kámoše? To já nevím, ale vím, že holky na střední to měly, když dělali nějaký pičoviny na poslední zvonění, myslím, nebo na něco, tak dělali různé kokotiny s vlasama a měly tam i ty klipsny. Ti to tu betlí? Bartolomeo needs my help. No a kam já chci teď skočit, vole? Přežiju, ne? Já se nedala za 100 ečko, jaj. Anaky. Bambula, what the fuck? Co použiju za výraz? Mě tyhle večerní streamy chyběly. Takhle. Já nevím, co má to říct. Já kdy vůbec nevím, co odpovídat na věci. Asi. Je to nice, I guess. Jdu do Pelechu, protože stávám do práce. Přeji hezkou dobrou noc všem. Čauko, někdy příště. Měj se, Martíku. Dobrou. Ne, že jsem byl, já jsem byla za jeho zadkem. To tam mělo přijít jenom. A sejmout ho. Přijmeš každý den? A ne.
Nestreamuju v pondělí a čtvrtek. A taky teďko asi jsem tam budu dayoffy kvůli zkouškovýmu, ještě nevím, jakoby. Ale teď si myslím, že by to asi mohlo být v pohodě. No, vidím hodně toho. Teď si myslím, že by to možná mohlo být v pohodě. Hele, záleží, jo, třeba jako, jestli mi třeba uzná toho Snakea na ten program, jo, tak by to zkouškový bylo hnedka o něco jako klidnější. Kdyby se nemuseli vymýšlet žádný kokotiny, že jo. Kurva, ty jsi mi ho otočil, vole. On nejde? Ty jsi jako opět typek a tak tě nejde to, jo, sejmout jako. Máš i jiný unity hry, který můžeš postrčit? No, podle mě mi neuzná, vole, hry v Unity. On to podle mě chce prostě jenom, vole, s nějakou knihovnou, že jo? Jakože, vole, to SFML? Nebo, vole, v nějakým, vole, QT jenom, nebo prostě nějaký takový kuketiny, že jo? Return to me! We must depart! Ezio, go now! That brute will no doubt lead you straight to his master. My men and I will remain here. And keep the guards from giving chase. Protože třeba to Unity za tebe prostě dělá hrozně moc věcí, jo, jako. A to si myslím, že bys řekl, jakože, ale. Je pak easy, píčo. Kurva. Už po mě jdou dva. A mě svědí, vole, obličej teďko zrovna. What's happened here? Why the boats? I thought you saw the Doge seat. Just a distraction. We were meant to sail. Sail where? I'll never tell. Cyprus is their destination. They want. Non si mette l'oscurità. Accettate il suo abbraccio. Requiescant in pace. Well done, Ezio. Silvio is defeated. And the military district is returned to us. Perhaps now Venezia might finally enjoy a bit of pace e tranquillità. Pace! We should celebrate this victory! I am glad for you and your men, Bartolomeo, but I cannot join. I fear my work has just taken a rather strange turn. What do you mean? Silvio wasn't looking to replace Marco as Doge. He was about to leave Venezia, in fact. This whole thing was just a distraction. Why? That is what I need to find out. Bude komplikuje, tyhle. To je věc, aby se strčně dělal na hry, a ne to, jak se buguje textura. Ale se, jak se tam buguje úplně v čotu na věcí pořád. A na sebe se stavovat to město. No. Jo, bakujte, aha. Sorry, já už tam vidím, vidím prostě jiný slovíčka, že jo? Ty vole, ten zelený jak svině. To je jako pořádnej močál, vole. A ty piješ, nebo co, že vidíš jiná slovíčka? Ty vole, to je jako... To je úplně jednoduchý, jako přehlídnout jiný slovo. A jiný písmeno tam. It's my birthday. Davvero? 100 di questi giorni. That's wonderful. Is it? It's been over 10 years since I watched my father and brothers die. 10 let? What the fuck?
So close to the end now, but no closer to understanding what any of it was for. You may not see it, Ezio, but it's better here now because of the things you've done. Basta. Look here. I have a birthday present for you. It's L'Arsenale's shipping manifest. From the day the boat left. The boat to Cyprus? You're serious? And guess when it's scheduled to return? Tomorrow. Ezio. Leonardo, when did you get back? Just Leo. Now. I need to talk to you, right away. Go on. Have fun, boys. This better be good. Oh, it is. It is. Walk with me. Stay close. Tyva, já jsem jednu dobu dělala docela dost blenderů o prázdninách, ale na to nebyl čas a podle mě jsem úplně ztratila takový ten skill, že prostě už jedeš jako ty zkratky prostě. A já se zase budu muset čumět, vole, na ty pičoviny tady, vole, u sebe všechny. Prostě. Jakože já tam taky prvně četl baguje, no tak hele, jako ono čtení, jako... Ty nečteš jako po slavíkách, ty prostě vidíš slova a přečteš ho, ty to bereš jako celek, že? To mají takový ty, jo, mluví. A to máš takový ty testy, kdy ti nechají první a poslední písmenko stejný a prohází vnitřek slova a ty to přečteš normálně. Protože ty to bereš jako celek. Když jakoby... Umíš číst v tom jazyce. Když neumíš, tak to bereš po písmenkách a slabikách, no, jako. To je jako v ruštině, ty píče vždycky, vole, jako tam po slabikách skládáš to slovo. Nějaký tutoriál, který víš, že jsou fakt super. Jo, mám. Teď nevím... Jak se jmenuje od toho týpka? On se soustředí na... Ježíš, jak on to jim říká? Hard surface modeling? Vzpomeneš to, když tak na Discord, no spíš mi napiš, protože já se z dobrocetě nespovedu. Ty vole, kobliha, vole. Ale jako má tam dobrý zkratky nějaký. My God. When my uncle told me about the codex, I was too young. Jo, tak Blender Guru je známý, že jo. But now I see the killing of Mocenigo. Even the Medici, my father and brothers. It was all part of his plan. To find the vault. The Spaniard. Rodrigo Borgia. The boat from Cyprus arrives tomorrow. I plan to be there to meet it. Good luck, my friend. Se rozcházíme, Leo? A kam půjde, Leo? Myslíte, že zmizí, či jde prostě? No, tam bych začal. A jako, není to nejhorší, ale je to takové... Já se nejsem jistá, jestli už všechny ty věci fungujou. Úplně, jak on to tam má v tom tutoriálu, protože ten tutoriál už je přece jen jako starší. On tady bude chodit tam a zpátky, Leo, ty jsi úplně zbatený. Ach jo. Já si myslím, že já když jsem potom někdy v létě začala znova s Blenderem, tak jsem si chtěla osvěžit ty prostě zkratky a pičoviny, co jak se dělá. Tak jsem se dívala na ten Donut tutorial a myslím, že pár věcí mi tam prostě nešlo, no. Že už to třeba bylo úplně někde jinde, si to musel hledat a tak jako. Až jsem zkoubil, jo, na co bude nějaký kanál, kde týpek dělá pokročilé věci, no to on má různý videa, on nemá jako jenom pokročilé věci. Ty čekáme, až jdeme, vole. Půjdeme já po střehách. Teď se tady staží, vole. Chodit ulicema. Stejně, jo, to, ne, to
trička neuteče. Kurva, no tak to bude bolet. Co seš? Oh, kámo, tady tato. Tadle fucking awesome prostě, když udělá, kámo, jak ho pobodá prostě do toho břicha, to je úplně top jako zabití, podle mě. Já chci vylézt nahoru, ale kurva. Ty píše, kde to je, Evo? To je jako nahoře? Co? The fuck? Kurva, slez dolů. Ty vole, však já tady nebudu mít jak vylíst na nahoru. Píče, já jsem nějaká zmatená, vole. No vole, hlavně, že pičus vole ode mě, na mě už bude střílet. Tady to nepůjde. Já se tam viděla, že se mi snažíš radit, jo? A já se nechci dívat do chatu teďka, protože ty píšeš prostě, co bych asi měla udělat a já nechci dávat v chatu, jo? Takže já se teďka nebudu dívat na chat. A tady by to možná šlo vyskočit. Ty vaja! Aha, nebo to tam půjde. Protože já nevím, jestli se chytí na to. Ne, může to zkusit. No, chytí se až tady. Vyskočíš tady? Tam se nevyskočí. Jo, to jde pro list. Ty vole, já jsem se chtěla vyskákat někde, vole, to trapný tady jít. Prostě jít vchodem, no, tak to jsem nešla na vchod. A nebo možná nenašla, nebo tady to? Možná nenašla. Ještě furt nevím, kde tady, vole. A no, to jde vyskákat. Tak jíze. Čus, jsem tu. Se svojí zelenou břečkou. Uncle Mario? Where are they taking it? Jenom se mám pověsit na paty, jo? Jako, nemám ho zabít, jo? Kurva. Nejsem tady, vole. Nikdo podezřelý, jo? Prostě zdálo jenom. Ty vole, to čeho utíkat, hajzo? Kurva, pánové, já nevím, jestli do nich můžu drcnout nebo ne, ale podle mě by mě minimálně chtěli schodit. Ty vole, já strašně rychle utíká, hajzl. Ty vole, jak ho vidím. Prošla jsem kolem týpka úplně stejně, jak ten, koho já sleduju. Ale já do něj narazím. Hro, jakoby jsou tady nějaký nesrovnalosti, jo? Proč se otáčí? Je nějaký podezíravý.
Kurva, vole, ti zasraní bardí, kámo. Já se úplně nedivím, že tolik lidí nesnáší bardy, jako. Kámo, po tomhle, ty vole, bych měla chuť jim narvat tu loutnu do prdele, prostě. Jestli to je vůbec loutna, já nevím. No, bardi. Uf, já jsem zpěla, vole. Kurva, chtěla bych si vzít tu bedničku, jeďže, aby to bez tak uteklo. Když on stojí, vole, teďka. A on se kouká, no tak vezme bedničku. To stihneme, vole. 30 sekund, to stihneme. Stihneme. No, on se tady zdržel. Koho jdete volit, pokud to není tajný, no já čede, já nebudu volit, cihle. Co je? Ne, mi se to dosetne! Nebo ne? On už o mě ví totiž. Že se v piči. No, na druhou stranu se otoč. Proč po mně šli? Protože já jsem neměla, prostě mi nešlo se přihlásit přes tu bankovní identitu a tak jsem si prostě nemohla zařídit tu pičovinu. Zapomněla jsem jít do banky a potom už bylo pozdě, no. Já jsem to nechávala na poslední chvíli, no, prostě a... jsme v piči, no, vole, kuleněm. Ach jo. Jestli nemám volební lístek, ne, no já bych musela jít do Ostravy kvůli tomu a to teď jako fakt jako přes Kuškově nebudu jezdit do Ostravy na otočku kvůli tomu jako ještě platit vole prostě drahý lístky. Jako ne je tak drahý, protože pořád mám jako studentskou slevu, ale jako... A prostě jsou zdražený, že jo. Ten chudý student, OK? Pochází z Ovi, je to tak? Je chudý pracující, takže se nevybereš? Nice. Reálně ti lístky mohli poslat poštou, no počkej, ale to není jako jenom o lístkách, vole, ty musíš normálně volit prostě v místě trvalého bydliště, no. Jinak bys asi nepotřeboval vůbec zařizovat, ne? Nějaký ty věci, že kde volíš. Nemusíš? No jenže já ho nemám, že jo, protože ho nemá zařízený, vole. Ty fajr, ten pičus utíká, je strašně rychlej, já tady vůbec nestíhám skákat, vole, na těch střechách za ním. Ty vole, hajzl rychlej. Kurva, mi uteče. Ty vole! Já se úplně ztratil ten typek. Oh, dobrý. Stihla jsem to resetnout, vole. Ty vole. Kurva, přestaň skákat do toho sena, nemáme čas na tvoje debilní skákání do sena. Jsem sledovat týpka. Teoreticky na druhé kolo, vidíte, no já bych si pořád musela, ty to máš, do 6. ledna to bylo elektronicky. A ty si můžeš až do 11. zajít, jakoby, osobně, že to bych, to jsme u stejného problému, vole.
Ty to máš zase vole někde vole, v tom trvalém bydliště, vole. Babka mi to posílala něco takového. Počkej, kurva. Ježíš Maria, chlapci. Já mě to desantne. Musíš to poslat třeba poštou na úřad, kde bydlíš, no právě. Takže to už prostě je jako v piči. Ty vole, co to je za vysokou budovu? To je nějaký debílek na střeše, mě prostě tady, jakože když mě jenom uvidí, tak jsem jako v hajzlu. A proč jakože by ho mohla doma zabít? Tíše, rychle. Tak to je podle mě úplně jako overrated. Kurva, kaco. Nice. Ne, já už jsem to vytahovala. Už jsem to vytahovala. Ach jo. Ani vidíš všechno, ale prostě, hej, super. Jeblí. Ať to poštou, dělá to přítelkyně. No já jsem to zadrbala, vole, že prostě já jsem si říkala, že se to prostě udělá potom. A prostě potom mi nešla ta debilní bankovní identita, že jo, a bylo to v piči. Což teda prostě pořád nechápu, jako proč mi nejde. Jo, protože to nikde nemůžu najít v té bankovní aplikaci, vole, jak oni píšou, vole, že tam jako někde má být, vole. Nebo nám zabít, ne? Ježíš, no tak to, tohle to nám vypadá hrozně, jo, jako. Ty pičo, srmka? Přijde týpek, co tam děláš? This is a moment of great importance. Stay in formation. Make this right. OK. Cože tam vůbec našel? Zabijte toho Španěla. Nejte někdo o nějakým přivídělku? Ty už neděláš ty tiská... tričko tiskárně? OnlyFans! No. Nevím, já momentálně pletu plišáky. Mám málo peněz? Tak prostě činžnout job? Nebo já nevím, no. To je tolik lidí, co tu nese bedny. Na stavbách někdy zháňají výpomoc. To je asi, je dost možný, no. To se vždycky někdo šikne. Ale on narazil do mě! On najeba... Co? On šel přímo prostě do mojí cesty. On přesně prostě šel do mojí cesty, aby do mě nadrbal, vtf? Já jsem povížit a nebo měl mě to, já takhle. Ty pičo, úplně od začátku, no tak to si děláš prdel. Alebo kuriér? Jo, ty vole, to Tlapkovi někdo říkal, ne? Jak byl v práci. Nějaký týpek, že dělal kuriéra a že se tím dá jako docela dost vydělat, ale že prostě... No to by ti asi líp řekl, ne? Já si to nepamatuju.
You think you're wrong with you? A little more careful, idiot. We are imposing a delicate position, my friend. So how do we resolve this little impasse? Kapržes! Tady to jsou opět pičusové, vole. Než to nemůžu vzít. Jo, Ečkem se to bere, vole, z nějakého důvodu. Protože normálně to bere s podržením shiftu a tady se to bere Ečkem. Kámo, já takový pocit, že jdou za mnou, vole, aby mě žduch. Chcete mě být, já nesu prostě do bednu. Ještě ty vole nesu prostě nějakou... Hej, ale oni to dělají na schvál, čum to, já si musím úplně vyhýbat s těm kokotům. Že oni prostě neuhnou, že jo? Ty prachy, jak kdybych šel do kanclu, no to je takový nic neřík a jizi, protože záleží jako kde do kanclu, že jo. Volt není prejber. No. You really have it? You were not jako s tím nemám žádné informace nemám. Ezio, it's been some time. Ty vole, drsné. Where is he? Who? Your prophet. Doesn't look like anybody showed up, Rodrigo. How many people have died for these? For what's in this box? And look, there's nobody here. You claim not to be a believer, and yet here you are. Don't you see him? The prophet is already here. I. Ale ty seš vole, píča, ne profit, vole. Come and take it from me. Už máme, vole, pěsti. Já z tebe toho profita vymlátím, vole, ty seš jak ta, vole. Ježíš, jak se jmenovala ta baba, co říká, že je, vole, nové zrození Ježíše. Já to z tebe vymlátím, vole, takový kraviny, hm? Nevím, to byly nějaké dvě baby, ta říká, že Ježíš, tam ta druhá vole, že nějaký ten archanděl Uriel, nebo co. To už je takový starší bizár, jako. Ty vole, jako. Brání se. Silný protivník. To je vlastně přes piču. To je, už jste v piči. Is this all you have? Where is the rest of your people? What the fuck? You really have no idea, do you? Guards! Ježiš, ty jsi, vole! Teda, proč jsem mohl v nové životy, what the fuck? On má halberdu, čede! To je... Moje Dark Souls postava. Fajno. Au! No tak tam stůj, hlavně nic nedělej, jo? Au! Kurva! Ty zmrda, říkám ti, nic nedělej! Uncle! Don't worry, nepote. You are not alone. Ty vole, to jaký sekáček tam má, jako. What the fuck?
Save your questions, brother. Don't let Borgia leave that box. Avanti! Já jsem se to učil, mám se pěstí. Ty vole, tak jako proti těm kladivou to znamená špatný, jo, vole. Ale už si nepamatuju, jak se jim brali, vole, za ty. Já jsem to prostě předtím udělal úplně náhodně, že jo. Další halberdy. Au, vole, kurva, ve, píchaj, ve, chill. To není vůbec fér! Dva na jednoho, vole. Ne, kurva, jsem myslela, že nebude mít trench hajzu. Kurva, na koho mi to hodilo? Pokus. Čiva, jaký kombičko, že jsme zabili tak čtyři. Úplně hrozně rychle. Tak. Pích do zadku. Ebet, můžu píchnout? Hej, on má zas full hapka, hej, on je pe... healer! Už si pryč! Máš se desinknout, kriple! Nevíš, jak tato hra funguje? Já jsem hitla toho týpka, hej! To fakt vypadalo, že jsem ho hitla! Jako nevím, jestli mu to dalo damage, ale... animace to udělalo. No, to už jo, umlátí mě, ne? Finally? Vážně se necháš takhle ojebat? But we have what we came for. No, I need to go after him. Do you really now? Or are you here for another reason, my son? Theodora? What are you all doing here? Perhaps the same thing you. Co je za family party, pičo? Hoping to see the prophet appear. I came here to kill the Spaniard. I couldn't care less about your prophet. He never showed up. No. But you did. What? A prophet's arrival was foretold. And unbeknownst to us, here you are. Perhaps all along you were the one we sought. Cosa? Who are you? Niccolò di Bernardo de Machiavelli. I am an assassin, trained in the ancient ways to safeguard mankind's evolution. Just like you, and each one of us here. You are all assassins? Paola, Volpe. It's true, Nipote. We have all been guiding you for years, teaching you the skills you would need to join our ranks. I think it's time. We have our prize, but there is much to be done. Come, meet us here at sunset. Co kurva, ale jako na tohle jste prostě museli všichni přijít a prostě ukázat se, že jako jo jo, vole. La Shea Waka Umutla Ashashin, vole. These are the words spoken by our ancestors that lay at the heart of our creed. Where other men blindly follow the truth, remember. Nothing is true. Where other men are limited by morality or law, remember. Everything is permitted. We work in the dark to serve the light. We are assassins. Nothing is true. Everything is permitted. It is time, Ezio. In this modern age, we are not so literal as our ancestors, but our seal is no less permanent. Are you ready to join us? I am. This only hurts for a while, brother. No! Benvenuto, Ezio. You are one of us now. Come, we have much to do. Naši vypadá jak takový ten holub, jak se skočil. Peče se na blbec, naučím na zajtrašu zkoušku, to bys měl, no, vlastně, jako. Počkej, já potřebuji jít nahoru, vole. Ne, já nemůžu, vole, ono mi to nedovolí. Mně to nedovolí jít. Nejde, Goruse. Ne, mě to nenechalo jít nahoru prostě. To bylo fixnutý na ten.
na to, že máš se skočit dolů. Are you okay? Yeah, yeah, got some. Do you want to stop? No, I need to go back right now. Ty vaj, můžeme být takový halušky, hej. Takový halušky prostě. Potom, až budem v reálném světě, bude úplně v piči prostě. Oh dear. Oh, oh. Sean? Oh, oh, oh. Of course. How could I have forgotten? You want to share with the rest of us? Rodrigo Borgia is elected Pope in 1492. Which means Ezio's greatest enemy is now also the most powerful man in Italy. Always wanted to visit the Vatican. Well, your luck's in, Desmond. Happy days. Because that's exactly where you're going. Tak jo. Tak jo. Tak jdem. Fascinating. Absolutely fascinating. What is it, Leonardo? What does it do? I could no more explain this than explain to you why the Earth goes around the Sun. You mean the Sun around the Earth? It's fabricated with materials that shouldn't Sun be. And yet, this is clearly a very ancient artifact. The Codex refers to it as a piece of Eden. The Spaniard. He called it the Apple. Like Eve's Apple, of forbidden knowledge. Are you then suggesting that this thing... Co s tím uděláš? This must never fall into the wrong hands. It would drive weaker minds insane. No doubt the Spaniard will be relentless in his desire to gain it back. Ezio, you must protect us with all the skills we have taught you. Take it to Forli. The citadel is walled, protected by cannons, and our ally controls it. Who is this ally? Her name is Katarina Sforza. You don't say. I think I may enjoy this mission. Thank you for everything, my oldest friend. Leonardo, Ezio tells me you travel often to Milano. I have a grand villa in Toscana. You must come visit me there. Leo je týpek prostě jak svině. Alright. Takže co tady máme? Well, well. Look who it is. Hello. I thought when we met you were a bit special, but an assassin. Walk with me, Caro. You're going to love Forli. The cannons and our citadella alone go back 100 years. The artifact will be. Takže oni se schodí prostě pomalejc než já do hajzlu. Proč? Já to nechápu, proč prostě, kdo, který koko nastavoval ten movement speed? Stěpe, vidím toho kokota prostě, že? Tak a prostě, tady všem prostě NPCčkům dáme o 10 víň, haha, to bude prdel. And a pain in my ass. Look. Damn. I've got to get out of here. Presto, presto. The fuck? No. So? What? Tammy, run. Tandat. Aspetta. What's happening?
Typka na procházce, zatímco útočí na město, ne? Oh, sangue di Giuda. Who are the Orsi? The same canalia I hired to kill my husband. It's the Spaniard, of course. The Orsi have no worldview bigger than their purse. But how could he know where we were taking the apple before we even knew? Because they're not here for the apple, Ezio. They're after Riario's map. Basta with your map, Nicolo. My children are inside. Oh, porco demonio. Ty vole, ježíš. Můžeš udělat nový vole, když to potřebuješ. Zpomalit dodavu. A víš, co to dělají dementi úplně. Kurva, to by budu muset... No, tak vole, s těma pěstma fakt jako zabiju hodně. Ty vole, to tu... Jo, ty nejseš... červený. Jaký červený, ne zelený. Jiná barva. Já nemůžu běhat, on mi to vždycky fokusne na nějakého jiného, že jo? Já pak nemůžu běhat. To je už je poslední, ne? Tyho, to byste snad mohli umlátit sami, ne? Pich! Imagine, že prostě oni tam fakt fajtí a jak krát chodí od jednoho druhého a že... Pich! Easy fight. Tak už jdu. Zabij ho, mají doba. Ty vole. They're already inside. Double crossing bastards. Is there another way into this place? Aspetta. Perhaps yes. There's an old tunnel under the western wall. Tak, kolik sami, jo? Bene. I'll be right back. Tak určitě. Hey, you. Yeah, I'm talking to you. You spineless dogs. You occupy my city, my home. You think I'm going to stand here and do nothing? The main city. How about I come up there and rip your ballet off? Ne, zkusit nabídnout si ty vok třeba, aby prostě odešli. No, trošku, no. A, kurva, jak se z toho lezeva nečekám? Něco se pomačkala. Tak, kurva. Já se zmatím, jo, protože já jsem někde položila tu pičovinu moji. Pich. Špatná barva prostě, no, červená. Jakže tady mám vylíst nebo co, kurva? Nebo jako, co já tady mám hledat, vole, já mám prostě velký, zasadaný, zelený kolo, vole, a mám tady jako, co hledat. Mojí vůli žít? Kurva, já nemůžu otočit, pořádně. Vůbec neotáčí ta loďka. To je tajný vchod, let's go. Kurva, je zadělaný do hajzlu. Šitec. Jaha. No ale teď se umíme potápět, finally. Já jsem se na ty titulky nezvykl. No to je italštinu, jako babiš slovenštinu, ty vole. A my vždy rádi. Ale, já dokážu, se člověk zvykne. Kurva, já jsem ho chtěla zabít zase dozad. Dobrá, tady díky za rejdíka, čusko. Čus, čus. Ne, on se stěnou otočit. Tu se dá potápět, no od teďka už jo, předtím mi to nešlo. Ok, ten ne. To byl ten kandidát na prezidenta, co postavila tlapka. Ty nevím, co myslíš. Chci si zač. Není vůbec, že já jdu rovnou na kutě.
Tak jsem jej, dobrou noc. Ne, počkej, musíš tak dozad je. To je ne takhle, tak další, ne, on se otočil. A vyšlo to. Another one. Chlapci, musíte to vzít. Vezměte si je a je zapíchnu do zadku prostě, ok? Musíte udělat první move. Hej, oni úplně serou na mě, WTF? Oni až teďko se pustili do bitvy. Až teď. Počkej, já si schválně zkusím vzít. Nejde. Proč se... dobrý. Už. Bum. Bum. Ty vole, to je strašně pomalý. No, jako... Nevím, no, jestli to je jako zrovna lepší. To, co mi to nelíbí. Co zkušáš? Jako, ne? Po debatách je jasno, Pavel Nerudová Babiš Fischer. Ty vole, no jako... Ono s tím Babišem to možná teďkom bude fakt jako hrozně na piču, protože vole, prostě to s tím soudem, že jo? To prostě je fakt možný, vole, že... Nějací lidi, vole, si řeknou, ale je přece nevinný, a to, vole, prostě. Kurva. Co já do piči. Byl očištěn a duchoci teď povstanou. Hej, kamo, já nevím, já bych prostě od určitého prostě věku... Jako... Prostě... Stopku, jako. Třeba já se si chtěla kýchnout do piče. Prostě hele, jo, stejně jako když nemůžeš volit do 18, protože jsi mladý blbej kokot, tak stejně bys neměl volit, když jsi starý blbej kokot už, jako. Ok, já si myslím, že prostě... Jakoby... Kdy uvoříte? Ale tak ty vole, když by třeba někdo byl jakože... víš, že prostě umřeš, tak jako... Tak je to takový, že jako... Dobré, budeš volit, ale už jako... Nebudeš mít nic společného s tou... S tím... Zakázal bych volit prvních 18 a posledních 18. Ne, já si myslím, že tohle by fungovalo. Kurva, vole. Ty vole, jsem se bránila, ale to zase vole nějak nešlo, kurva. I can't see him anymore. No, pojďte tady za mnou, vole. Za mnou tady. Ne, tady za mnou. Chlapci, tady jsem. Nastrkej tam toho jednoho. Kamo, já používám jiný mechaniky hry, chápeš to? Já se prostě... Já hraju jinou hru. Tady tímhle asi nerozsekám už vůbec, co? Ano, to je rychlý. O kurva, ježiš, že jsem natáhla další na ty vole. O vole, to se tady kladivo, ty zmrčku.
To jsem. Čepé s masím. Ty, neskoušej tady, vole? Strašně vydrží a nešlo mi to zase blokovat. Držela jsem pravý tlačítko teďkom na to. Co to tam bohání, týpek, jako trošku pozdě. A jako když budem tady tímhle jedna ve jedna, tak už to bude v pohodě, no, si myslím. Protože tady tyhle pičoviny jsou rychle, takže ho mlátíme, že jo. Má ti čepelí a ne mečem, protože to je rychlý, vole. Mně to přišlo, že to je tak jedno, jako. To chce mě v malíku celou dobu, protože on by nekradl, však má dost, on to nemá zapotřebí. Jo, jo, ty vole. A tak víš co, on vždycky prostě zandá takový ty věci, jakože oh, já se prostě zvednu důchody nejvíc a tady tyhle. A potom se vlastně podíváš reálně, proč se třeba zvedaly důchody a proč tamto nebo tamto. A vlastně zjistíš, že prostě on reálně neudělal nic. Jo, jako akorát se ti potom, vole, chvásta. Tak, jsem tady, vole, co teď, pičo? Puf! Jo, no kdyby tě, aby je mlátil mečem, to je mlátil mečem. Co to bylo za quest, vole, v půlce? Kurva, já chci píchat lidi dozad. Vezmem si tohle, protože to je rychlejší píchání lidí dozad. Chyba, já jsem to zmlátila týpka, jak se vidí, jo, jako. Jako, Rusy, ty máš problém, jo, prostě. Jsi úplně obsessed, prostě. Mám to číst jako prostě jako dove, dov, dav. Vypadá se jistá, ale čauko. Ne, cuc! Ty hajle. Počkej, proč máš jako v niku O, ale tam chceš A? I'm confused. Tak, to je poslední? Pojdička, jdeme, jdeme. Ty máš, jak já po tobě vůbec nejdu, chill, chlapče. Tady tyhle prostě basic typci jsou, no, basic, no. Tak, to tady máme ještě. Pich. Easy. Ne, ještě jeden hajzl. Já zdrhám, vole. Jsi se dost hesla napíši. O kurva, nějak přišpedlili na zem, typci. Ups. To trošku úplně asi nevyšlo. S tím útěkem. Jak se utíkáš? Ne, toho si vemte pryč, já ho mlátit nebudu, že to bude trvat 3 dny. Než ho zas umlátím. Ty počkej, oni vole, oni utíkají moc. Sorry chlapci, já musím jít, oni mi utíkají moc. Ty vole, kam zdrali až? Čak už se blížím. Makám na tom.
Co brzde hrozně fast, no já to nemůžu. Jiba, jak jí mlá... Ona taky. Ona se... nezdá. Kurva, já zase na někoho mám pokusnutýho vůbec. Já ani nerechla bych mohla diskutovat, pak já až budu streamovat, tak si dám normální link, až přijdu na nějaký normální, okej. Okay. Já teďko Vačka v levý tlačítko, jo, kdybyste se jako divili, proč tady mácháme kokory, jsem se nedívala vůbec, co dělám. Tí, nechybejt. Nechcete zase utíkat, co jakoby fungovalo docela. Aprite la porta! Aprite la porta, presto! It's an ambush! Ty vole, tak to by mě otvírat, ale rychleji, vole. Ženo. Jako, tohle je hodně lidí. Čípa, jak dostal. To jsou vás basic tipsy, vole, oni dostávají hrozně popiči. Tak dostávají popiči až na to, že já jsem se zasekla na sloupu. Kde můžu vylézt? Kde můžu, what the fuck? Zasraný sloup, on mě úplně zničil. Kurva. No tak jo, vole. Tak jo. Bambini. Forgive me, signora. They were playing outside when the attack began. I don't know where they are. Reinforcements from the mountains. They are breaching the citadel. Ezio, don't let those bastardi get in here. With me. Cože, to jsem měl už alter armor. Takže jako všechny ty už jako byly v těch městech, myslíš, kde jsme byli? No, co je s kamerou zas? What the fuck? Není fér, já jsem měla handicapovanou kameru. Tak jako, kolik máme? Máme 4? Nebo 3? Ještě nevím. Jako, tak mohla bych to dodělat, že? Au, kurva! 4. Tyhle, úplně bych si zahrál Sekiro, jak se vyněkala. Prostě jak tady je to blokování, to prostě já úplně chci prostě zahrát Sekiro, že? Protože to blokování bylo úplně top shit. Kurva, nebraň se furt! Přestaň se bránit! Hezi mě nevěří, že Sekiro... že je Sekiro cool a nevěří mě, že Black Flag je cool. No ale já nemám ráda lodě. Já nejsem tak obsessed prostě s loděma, jako seš ty. Tam je ten handicap docela. Tyve, nevím koho zabíjet, vole. Jste šecí, kurva. Pich, jeden, vole, dole. Otec se. Tak, další dole. Ten jsem nechtěl otočit, no. Už altar armor zemít, protože už Ezio naštěl všechny lokace, kde jsou hrobky. Okej, okay, to budu muset najít teda. Kámo, proč bys, já napřesně, proč bys se zvýhýbal Sekiru, kámo? Kurva, píchni ho už, ježíš, co děláš? Já se teďka máchala jak piču úplně. Vůbec se nepochopila, proč jsme ho jako nebodli. Au, kurva kladivo.
toho, co to měl. To je něco jiného volá, já nevím, jak se tomu říká, kurva. Může to být palcát, nebo je palcát něco jiného ještě? Bum, bum. Oh, ježiši, kolik ještě? Už nemůžu. Je to hra ohně parírování, což já neumím a ve hra vůbec nepoužívá. Ty vole, počkej, jak jako není, jak jako blokuješ, že jo, furt, vole. Tak, co chceš? Katerina! Jo, tak Katerina jako pery v Dark Souls to není, no, vole. Není stejný. Má tu borku nebo kluka nebo to děcko prostě. And Ezio Auditore. What a pleasant surprise. I take it you would be the Orsi. Kdo to vypadá jak nějak, on vypadá úplně jak nějaký špatný emář prostě. Tady ten týpek. At your service. Basta! Where are my children? Let them go. Of course, signora. We'll happily give them back for something of yours. A certain map and a certain apple, brother. See, a certain apple indeed. Or shall I slice your baby's necks ear to ear? Bastardi! You think you can threaten me? I'll give you nothing. You want my children? Take them. I have the instrument to make more. No, hovro! Your mind will be in the village outside the city. You have 1 hour. O, zandal jak svině. Katerina, no. Dobrý, hej. Teď si ho ti klidně udělá nový. Nobody's sacrificing anything. Go get them back for me, Ezio. Si. You have my word. The apple needs to remain in the citadel. Keep this safe. Pácat je na řetězu? Kurva, a co když to jako není na řetězu, je to napičtat. No tady tohle, co tu leží. Ne, tak tohle ne. Kurva, já jsem myslel, že to má to... Ne, tohle. Co je jako tohle teda? Ne, počkej, vole, já mám na to... Ne, čas, čede. Ne, čas. Kurva, kam se je běžet, vole, skoč do ty vody už. Do ty vody skoč už! On furt nechtěl skočit, on furt chtěl běhat po okraju. Já jen čas, chlapci. Ty vole, no tak jako já jsem PvPčko vůbec jako nezažila, že jo, protože prostě když jsem to hrála, tak to bylo všechno povypínaný. A viděla jsem nějakého typka, jak jel Elden Ring, že jakoby dával pery prostě. Jakože hraju Elden Ring, ale vlastně Sekiro a prostě jakoby jel na pery. To hrálo na streamu čistě single player, tak mi nepřišlo, že tam něco chybí. No jako také mi to nepřijde asi úplně nutný a teda jako všem to přijde jako, že to není ono, protože jsem se neměla nad čím vztekat, že jo? Ještě víc teda. Forza women are no waiting flowers. We may look pretty to the eye, but the eyes deceive. Just as bad. Ale co meleš ty malá píčo? Va. Já nechci být na ní fokusnutá, já chci va. Kur. Proč mám pěsti?
is absurd, you know. You'll never survive this. I'll be home in an hour. Kurva, jsem to nějak posrala. Ježiš, jsem si to nevšimla, ne? Kriplova. Ježiš, what the fuck? Dobrý jump, se mi to nepovedlo, no, kurva. Na co ty čekáš, ty? Kurva, tady tíhle jsou úplně otravní. Tyhle, tak to bylo rychlý. A jaký mám savenout, jako? Já čekám. Ne, nemluv, prosím, už nemluv! Šope, splacnu ty obličej, vole. I kdyby si někdo hodil o zem. Co teda stará o ty děti? Takže vůbec se nechápu, co napsal Boris. Jak vůbec to teď jako nechápu do kontextu. Kurva vás tady je jako. Ano, jaké budou tvá poslední slova? Pověz. Uhu! Pepe, uhu! Easy. Není to tak, že by ti... Jo, takže... A počkej, ale je to tak u všech dílů prostě? Že musíš mít jako něco, aby tě mohli teda... A co? Hello! Dvaj, ty jsme na Instagramu. Tak to je divný teďka. Co? A kde se tíhle objevili? What the fuck? Jestli tady prostě ten spawnli, nebo je, nechápu. Já nemám ráda ty píchače, oni píchají strašně na dlouhý range. Já jsem se už zabijel ty dva typky a teď tady je úplně milion najednou, what the fuck? Kurva, já jsem atakovala, takže jsem to nemohla bloknout. Kurva! No jenže já ji nemůžu, vole, zachránit, pičo, když jsem ve fajtu. Tam, nebo aspoň u tamtý předtím to nešlo, jsem ji nemohla nakliknout, vole. Tyba, kdyby tady nebyli ti píchači, tak to třeba i jde, no. Kurva, nech se už zabít! Oni se strašně moc brání, hej, a úplně hrozně moc tady tíhle typci, nevím proč.
Ale zase není bolet picháč. Moje fucking vole. Nebudu to dělat. Ne? Jako, vole, ve chvíli, kdy se ta pičo vidí, běží dalších pičo pět lidí. Ne, sedu na to. Ani hovno. Házej ty kouře. Ale vole, pičo, myslíte si, vole, že jste, vole, nějaký Naruto, vole, než budete házet, vole, nějaký kouřový, vole, koule? Fyze, hoří. Já mě nevím, kde to děcko je vůbec tam. A to je jedna parta debílků. Debilci na střechách. To se jako všude, ale pičo. Ne, já tady nejsem. What the fuck? Co jsi to udělala? To pak co je mlátit pěstma. Tak, teď tady máme pičo asi jako všechny, kurva. Ale jak jsou namrděný na kupě, tak nemůžou vole pořádně nic dělat. Kurva, ty mi budeš střílet furt dozad, pičo, ale. Já nic nevidím, vole, tady je tolik pičo lidí, že jako vůbec nevím, co se děje. Začnu mi a stojí, no protože kámo, oni podle mě prostě potřebujou jakoby nějaký prostor. A jak to jako nemají, tak jsou prostě v kundě, že jo. Říkám třeba tam ti borci prostě utekli, ne? Prostě pryč. Já zůstaň, vole, třeba. Kurva. Kurva. Au, ježiš, nech mě vylez nahoru, do mě furt píchá. Ty pryč už. Kurva, už umři prostě! Je čas, voléna. Jaký hovna. Najznamení, že máme peříčko. To bylo důležitý. Pšt. Ticho, my jsme tady na tom, prostě, slyš, co to bylo za skok? Stop acting like a baby. Where are your balls? A kde je to dítě? Jo, tam je. Ano, to asi, I guess. Co je Emařů? Dying for a handful of change. Bláhový Emař. Was it worth it? More than you know. The maestro gains his prize because of me. Oricol tuo orgoglio.
per quanto vale. Requiescat in pace. Grazie, signore. Ježiš, to co máš na hlavě? Ježiš Maria. Znásilně na schodek, jak z amerického porna, nice. Yes, ty vole. No ty vole, kdo ví, kde to je, vole, ale... Ježiš, to je daleko. Ale je to u questu. Ale to je asi nějaký vedlejší quest, protože takhle ten quest nevidím, takže to asi nebudu brát. To je počkej, vole, to bude jako dlouhá cesta. Si vezme lodičku, ne? Co to bylo, jako zase... Vylez na... Okay, my neumíme prostě vylez na loďku. A tady jo, tady už jo. Ne, počkej, to je nějaká loďka, co se dává, nedá to? To je nefunkční loďka, hej? To je zvané na piču loďka. Běháme fakt divně. Je to, že fakt jako ty ruce nedává pořádně dopředu a že běhá tak jako... What the fuck? To je mega weird. Běhá, jak kdyby se posral. Jako jo, no. Co je kurva tohle, vole? Já nevím, co to je, vole, za věci vůbec. A prostě nějaká random, vole, marka. Na mapě mi to řekne, vole, a jo, a jakože můžeš cestovat, vole. Tak jo, no. Vole. Jako jak svině, můžeme si mezi tím další věžu. Běháš paše kokainu, který má v konečníku 3 kila, má trošku, vole, mi tam 3 kila? No, to se fakt jako posral. To je úplně stejná věž. To je jako stejně konstruovaný. What the fuck? To je pěk, když mě ten balonek praskne, no to seš piči, ne? To seš prostě... Prostě v prdeli. Cena věž by dávala smysl. No jako, asi jo, ale není to nějak... zajímavý. Tak jako, hele, kdybys jako s tím, kdybys to jako začal řešit instantně, ale tak, nebo jako, otázka je, jestli to poznáš, vole, v řídí. No, ale kdybys to začal řešit hned, tak už ještě jako, tak jako nějak zvládneš, ne, ale, kurva, co jsem to udělala. Kurva, kaj to letím. Au! Já jsem tohle klikla věci a teď lítám, pičo. Tady je oheň, kam že běžím, letím? Čekaj, to co já se snažím, kam já chci letět, vole? Co, what? Kam chceš? Je to místo koně, jako, aha, no tak počkej, no tak to chce ale se letět, no já nevím, kud má zpátky, vole. To zpátky. To bylo někde tady, ne? U ty věže ta blbost totiž.
Jak z toho vystoupím, jako vole, z pičeho ultra se skočím, jako, nebo? Je to Ezio. To je schované někde, vole. Nevím, kde? To je ono? Co? What? Kam jsi to jumpnul, ty demente? Otoč se! Ježiši. Kavo, to je karipo, já se posaru. No nahoru skáčkej. Já z tebe fakt, hej, seru kostky už, ale. To už fakt nezvládám tohle. Jsi skákat jako člověk. It's getting easier and easier to hack into Abstergo's mainframe. It's like I know what data I'm looking for. I've already lived it. Naboraj. Když naboráš, je krypl auto, nebo řidič. Kámo, tady to není tak jednoduchý. Vietkong? Chad? Díky za follow. Čauko. My zase hledáme, vole, kouly, ne? Co tohle? Sám vidět, vole, když máš na ten mezerník. A to je prostě jenom na chvíli toho, vole. Co tady? Co je? Jaký obrázek? Tady je něco. No, on totiž mezerník dělá úplně to stejný, jako já jsem myslela, že to je nějaká jako vize, vole. No tady jsou nějaké číslička, vole. Proč mi neuznáváš číslička? Ah! Kača. Tak to bylo easy jak svině. Já nějak to nevidím. To já v tom malým se to hledá hrozně těžko. Prostě musíš čumět na ten velký a jak to tam vypozorovat. Ty jsi úplně tak strašně rychlý útržky, hnusný, že jako to vím, hovno. Voda tady není voda vlastně. Tady to je trošku mělký. Upsík du psík. Bože, a co mi tady ještě bliká, vole? Teda. Proč to tady ještě je, vole, tady jako, má být ještě něco? What? Černý znak je to, kam chceš. Co ty rogala? Radši mi řekněte, vole, jako, co tady ještě po mně jako chce, vole. Proč mi to furt bliká, vole, jako vzpomínka.
Jak jako... Hej, chytám! A te, proč to nepíše Rogalo, proč to píše speciální vzpomínka, ale to fakt? Je vzpomínka na Rogalo. Co s Arlem pohledem? Ha, serve. Čus, čus, čus. Díky za redíka. Co jste dělali? Čau, Kajoro. Čau, Grankáči. Čus, čus. A já jako úplně nevidím s tím volným pohledem. Máme poslat pusu na levý už... Ušní! Luček. Nemám ani číst, vole. A máme ti vyřídit, že mě nikdo nemá rád, si vole, ale tak jako vy máte trošku specifické zprávy, ne? Každý. Ty taky to rozhodil naprosto. No ne, prostě levý ušňo, jako přesně tak, na mě jako úplně zabilo. A nejkam letět, vole, to nevidím ten na té mapě, že jo? Nejkam letím. Pryč letím. Co je tohle třeba? Do hor. Ne, já chci na quest, ale ten quest nevidím, že jo? Takže to je jako... úplně geniální samozřejmě. Tak asi poletím na vyhlídku. Protože neleď tak prudce dolů. Já jsem totiž zmáčkla Včko omylem a... řítím se dolů. Já vůbec nevím, jakoby letím dobře, jo? Jako já. A já prostě letím někam. Někde letím. Myslíš, že já můžu srazit? Hello! Budu nahoře na ty věži, že jo? Let's go! Ne, opovaž se z toho slíst. Easy věště, neúplně, easy. Stejně přímo přiletíš. Tak jo. Dobré... Vole, to... Ježiš, že se skácel k zemi. My jsme se jako hodně rozbili. Hej, není žádný doktor? Třeba medika. Medik. Tohle, to jsou nějaký pěstní souboje. Tak, tak už koukej tu sklenici na pokoji a nesazuj. Pokud se někdo cítí sám, pořád, tu je moje máma. Ej, kámo, tvoje máma je takový chudák prostě. Kámo, tvoje máma, kdyby věděla, co tady zandává. Les jako normální člověk, ne? Ne, pojď sem! Tvoje, že jsem ho chytla. A proč ti typci jdou po mně, ale... Kurva. Pojď sem! Je hajzl. Já tady nemůžu narazit prostě. Co? Kůra, víte co, já na to seru, vole. Seru na to, vole. Nemá cenu to dělat. Nemá cenu to dělat. Já bych si tady chtěla najít medika, ale... To asi to prostě nejde, hej. Takhle mě tady nahání úplně každý. Úplně každý. Na věžu půjdem. Ty vole. Au! To mě vyprůl! Vypnu tím kladivem úplně. Lapci, chill, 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 chill. Out of the way.
No, utíkej rychle, jo, jako, protože... Už se to blíží. Aha, my tady nevylezem. Kde vylezem? No tak, ty ses posral, ale... Hej, tak třeba teďko, se chtěla prostě vyskočit nahoru na tu lištu, která tam prostě je. A místo toho mi typek odskočil, jo, jako úplně na druhou stranu, z nějakého důvodu. Čau, já jdu spát, je se kdo tady, čau, čau. Kde léky? Kámo, já nechci dávat to léky. Protože oni vůbec nedají hodně těch. Oni dají prostě úplně málo. Chápeš mě, no prosto česká čeština, prostě mluvím jakože dobře, chápeš. Já nevím, jak tam vylézt. Já prostě nevím, jak tam vylézt. Nevím. Tak. Jako tam nahoře už to vypadá v pohodě, ale... Nechci říct, že fakt musíš přiletět, no tak to je ale hovno teda. To je jako ultra hovno, jestli bych musel přiletět. Ne, nech mě bejt! Ne, ty vole, já jsem si řekl, že kdyby někdo takhle ke mně přiběhnul s tou loutnou a lepil se mi na obličeji prostě s tím, tak jako... Už by bylo po loutně. Tak, opravíme to všechno. Nice, a máš tady nějaké kvalitní věci pro mě? To je 2,5, 2... tak jako... Tak jo, no. Ještě co? Jsme brali co? Aha, to je ta spodní část. Jsou ale jakoby docela drazí, no. A to bych jako na tom měla mít ještě ty slevy, jo? Mi chce někdo říct. Kolik by to jako stálo... bez slev. Já už docela cítím únavu, trošičku. Jsem spala asi jenom 3 hodiny čere točí. Protože prostě mám docela jako otočený režim a prostě musím stávat ráno, že jo, protože prostě zkuška a tak. Takže no. Blbý. Já prostě vysoká škola mi prostě úplně ničí život, prostě. Takže já kvůli tomu nechci úplně žít, ne? Úplně ničí mentálně. Jo, oni by tě předtím, než jdeš nastoupit na vysokou školu, ty by tě prostě měli jakoby informovat o vedlejších efektech. Jo, stejně jako u léku, tak prostě k přihlášce na vysokou školu bys měl dostat jakoby příručku o tom, jaké vedlejší efekty ti může ta vysoká prostě způsobit. Možná proto někdo jumpnul tu fakultu, no já se nemyslím, no, jakože by to byla úplně náhoda, že prostě začne zkouškový a týpek jako jumpne, no. Jako, bude tam asi nějaká spojitost, bych řekla. Hello, chlapci. Kurva, kam jsem to? Pum, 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 pum. Dalu už. Ty vole, já už nevím, kdo to probíral, ty vole, já jsem se dívala na nějaký video a ty jsi tam řešil... Proč to máš s ksichtem? Jsem myslela, že má vousy na chvíli, ta baba.
No, typek tam řešil vlastně to, jak je takový napíču a stresující, že u nás jakoby, nebo prostě na školách a všude. Co to je tohle? To není mapa pokladu. Co je tohle? Tak je to takové, že máš prostě ty omezené pokusy a pak člověk se prostě bojí to zkoušet a tak podobně a že mnohem prostě jakoby lepší pro lidi obecně, když jakoby nemáš rizika, když to posereš, protože máš mnohem větší motivaci jakoby to zkoušet a jako víc do toho dát, protože prostě víš, že jako tam to riziko nebude, když to posereš a jakoby fakt to mentálně jakoby dělá hodně tady tohle. Chtěl vyzkoušet Leonardův prostě stroj. Já školu tak flaka, že jsem byl rád, že jsem neprošvihl i zkoušky. Tak to já se třeba takovej jako... Já jsem takový debílek prostě, já to ani neflákám, ale zároveň nejsem ani tak dobrá, abych dostala to sosraný stipendium. Prostě jsem, vole, pod tím, to vole, stipendium je od, vole, 1,5 a já mám, vole, 1,6 nebo kolik, kurva. Mrdám, fakt. Já nevím, já to prostě koupím, jako nestojí to moc, nevím, co to je. A vezmem to. Permanentně, ty jsi jak Nibusa prostě. No má jak Nibusa. And what a stench! Isn't anybody going to clean this mess up? Je tohle jako. Já nevím, tak darzejka moja. Co? Co bylo? Já tu mapu prostě. Já nevím vůbec, jestli jsem zmatená, vole, z těch černých znaků, jako co to má nebo nemá. Tady to je hrobka, ale jinde to je jakoby líták. A jako jak, podle čeho to mám vědět, kurva. Cofu? Je to taky bílej? Ne, předtím to bylo tmavý na mapě. Kde to je? Jako níž? A tady má být na tady na tyhle úrovni, jako jo. Jo, a kde ty píčo? Ty vole, secrety, jak se je. Nebo se je horší, ten pokud si pamatuje, to kombinuje s kratomem, no ten kratom jako Já jsem drze šel na zkoušku a nevěděl jsem ani, jak se ten předmět jmenuje. Nikdo se nebyl na žádné přednášce, ani se nevěděl, kdo to učí. Všichni na chodbě, strachy podělaní. A já vyfasoval otázku na ekonomiku Japonska. To se náhodou znal a odešel s výbornou. Ty vole, tak ty seš jako lak... What the fuck? How? Laker jak svině, jako. Já jsem vůbec nějak nepochopil, jak se nám dostat nahoru, vole. Co? Ok, skočila jsem úplně někde do hajzlu, ale skočila jsem. Dobře, že tato strašně zase vyjebával ten pohled kamery, že jo? Takže já jsem nevěděla, který písmenko mám mačkat.
Počkej, co to tam je za vyjádření, teda co k tomu řekli debilci? Se zaovnovala. A jako uznali, že to teda jako trošku myslí. Já nevím, já stejně nechápu, jak se může takováhle pičovina stát. Jako vezme si, kolika lidma to, prostě to rozhodnutí, že tady ten prostě tu pičovinu pošlou ven, musel projít a všichni si řekli, jo, uděláme to. Nevím, no. A to dává prostředky na jejich ostatní hry, tak to je možný, no. Taky jsem ale nebyl u matury z češtiny, tam jsem měl vypracovaných doma 24 otázek a dostal jsem přesně tu 22. Jej, no ty vole. Já jsem jich třeba jako... Já jsem měl jako všechno a na angličtinu jsem se třeba vůbec naučila, vůbec jsem se ani nepodívala. Já si myslím, že kdyby jako dostala nějaký, vole, památky třeba v Londýně, vole, takový ty places of interest, tak já bych vůbec nevěděla, co tam říct, ale jako, no, jak to vyšlo zrovna. Co? Jsi co? Jo, tam tu jsem přišla. Ne, o co jsem přišla? Já vůbec nevím, co se po mně chce. Je to jako musíme rychle proběhnout. A jak to mám pičo udělat? Kámo, on se mi chytá o stěny, ale protože oni mi tam dají vždycky tu kameru na piču. Prostě proč zas musí být locknutá ta kamera? No, protože já nevím potom, jak skáču, že jo? A já se chytám o ty stěny, protože skáču na křivo. Se dají narvat do vývoje. No a zaskočím křivě, že jo? Protože... se snažím vytočit a prostě ta kamera mě opět pojeb... Ježiška moja, fakt, jako tak moc nenávidím tu skurvenou kameru, hej, já... No, samozřejmě, že to zase vytočím na piču, že jo? Jako tady je nějaký trik na to, jak to rychle přejít, nebo prostě akorát nesmí být kripl a nenaražit, vole, do všech věcí, jako tady. Já se chci otočit, ale zároveň prostě on skočí úplně na kokot už tím. Když jsem to měl stejně z Angliny. Já se řekl, že to nějak okecám. No, tak tady asi jako budem dlouho. Ty vole, maturovat z němčiny, no to nevím, že bylo. Ale, no tak teď jsem se sice dobře natočila, vole, protože jsem se otáčela pomalu, ale jako... Jak se to dá vypnout, vole? Řekni mi, jak se to dá vypnout, ty pičovo, já vypnu tu hru, jo? Jako jinak. Čím to přepnu, nebo jako, kde v nastavení, to někde, vole, vyjebu. Ovládání. To jakože vypnou nebo vypnu to. S kamera, vole, piču, tady jsou jako já nevím, pičo, která kamera má být, jaká kamera. Co tady třeba? Rozhraní.
Na něco má být jako aktualizace vůbec, jako? A co bylo tlačítko v vládání? Vycentrovat... Takže znamená vycentrovat kameru, vole. Cčko a tečko. Tečko jako zapneš tu kokotinu nějakou a co? A co, vole, to akorát udělá tohle, vole, no mě otočí prostě akorát. Ty piče, já jsem se dobře natočila, kamo, já jsem se dobře natočila. Co, co teď, kurva? Ha. Ale kam to po mně chce jít? Podplavat možná? Váš nahoru. Ty máš nějaké bludiště, ne? Jak je možný, že tady podplavu někde? Tady tam něco vyskočilo třeba z té vody. To je posrala, ne? Ty vole, vůbec tady jít? Co to je? The fuck? Skvělá kamera zase. Hrozně vím, vole, co mám mačkat. A skočila jsem úplně někde jinde, vole. Úplně geniální kamera tady teďkom. Úplně skvělý. Prostě S-kem skáču doprava z nějakého důvodu. Protože kamera je otočená, že jo? Místo toho, aby prostě S-ka se skočila dozadu, protože S-ko je dozadu, ale prostě ta kamera ti to jako vyjebe. Takže teď to zase, vole, bude jako D-čko. Ale můj bože. Já tak nesnáším tuhle hru už teďko, tak strašně moc. Nahoru les! Ježišmarja. Tady ještě budu skákat, ještě dál budu skákat. To mě potěš. Secret kill? Kurva, kam se voháníš, ty kripla? Kam jsi teďko máchal s tím? Nenko se teda snažil oslnit tady, jo, ale moc to nefungovalo. Zavřeno, vole. Aha, tam jsou dveře, ale... Ale... Teda, no dveře, vole, jakože... Díra, tam je. Ale k ní se asi úplně nedostanu. Počkej, to jsou ti zelení, ne? Nejsou naši, jako?
Jezu, zelení. Nejde být s náma, ne? To jak jsme úplně po něm skočili. Takhle by možná Gorusová mamka skočila po Peru. Co teď, vole, na ten? Samozřejmě. Nice. Kurva, kam se zbruská? Ježiši! Teď nevím, co se vůbec otevře, protože jak ta kamera úplně přejela, tak nevím, kde se to otevírá. Tohle dělá co? Počkej, vole, došla jsem zpátky prostě akorát. Kam se zapustím a... No, dobrý. Tak, a jako jsem za mřížema teda. Ještě další, ne! Už ne, prosím! Už mě netrap! Ty vole, zase nějaký otvor úplně někde v prdeli. Nepamatuju si, že to bylo takové utrpení. No jo, vole, to je prostě... Ta nostalgie, prostě si pamatujete jen ty dobré věci samé furt a... ty sračky prostě vypustíte. A všechno připadá dobré. Já si taky vždycky řekl, ty vole, Naruto byl prostě tak nice, pičo. A pak, vole, tam zapnu, pičo, třetí filler a říkám si, kurva, vole, to je čurák, vole, tam namrdal 30 fillerů. To byl dětinský do Shippudenu, hej, ale... Ta bitva... Ježiš, se ten zabuzou? A jak tam je Haku? Ten druhý je zabuza? Teď nevím, byla. Si nepamatuju nic. Tak, jako to bylo good, že jo? Ten byl prostě good as fuck. Ne, tam nechcu, vole, já chci, abys šel tady. Ano. Se nechytneš třeba jako těch věcí tam. To asi nebude ono. Já už nevím, kde mám jít, kde je ta díra někde. Jako Charlie. Kde je zás, vole, kdo mě vidí? A co tam udělá? Co? Kudo! Přes mříže mě tam, vole, píchá dolů, ne? Hajzo. Opovažte to udělat znova, vole. Tak, okej.
Otvor, čere, jsme tam, jsme u otvoru. Takhle jsou... Kamoje, já to nechci dělat, prostě ty joky, ale to přichází samo. Prostě takhle se bude dobývat ten chlap, který prostě Gorus dohodí mámě. Nevím, co to udělalo, vole. Nevím, co to udělalo, hro. Aaaa! Tady, co se děje? Někde nahoře budu se skákat, vole. Počkej, já nevím, co spouštíš, ale... Super, skvělá kamera zazvala. Jebne mi fakt. Mě ono to otvírá celý nějaký ten. Tak kam skočit teda? Tyhle hlavní mise, to jsou ty pičoviny, dada, vole, na, to Eciovo, kokotino. Co? Jakože mám skočit, jo, takhle. Já jsem chtěla skákat rovnou na to, že jo, ale jsem furt nechápala, piče, co je. Super, hej, dík, hro. Pak, hej, ti obé... Znám, prostě chtěla skočit jakože rovnou z toho, že vždycky. Já jsem říkala, do piče prostě jako... Tady, hej, kamo, ta kamera! Kukumro! Ah! Ty pičo! To je fakt takový pain! Že Naruto evo... Call fighta! Ty pičo, krtku, jako jakým jazykem kurva mluví, že? Gara a ten týpek s kostma jako zbraň, ježiš, to bylo Kikimaro nebo? Kimimaro? Jaký takový? Kikimaro, no ty vole! Jako, nepamatuju všechno, že jo, jako. Tak jako prostě matně, že jo, jako. Já tím vylezu van. Pět ze šesti. Ve, opět hrozně popraskaný rty, vole, a nemám jelení lůj, kurva. A, jsem se napala toho džusu a úplně jsem to cítila mé instantně ve svém asi krevním oběhu, ten džus, jako jo. Tak se mi to nalilo, vole, do těch popraskaných těch. To je zase kanálník tady vylízá ven.
Tak a... Já tak nevím, jako to, co tam bliká, to je prostě jako nějaký hlavní questík. No. Asi, I guess. Opravená vzpomínka, co do piče? Asasino! Já to ten plakát, tady je plakát. Už není plakát. Easy. Mě viděl. No, tady prostě něco je, tak tady vlezem. Co je červená celá? I'm so sorry. What happened? It was a trick to lower our defenses. As soon as you left, they attacked again. Keiko Orsi, he has the apple. What? No. Where is he? We chased him out here, but the bastard escaped into the mountains. I'm going. Vypadáš úplně stejně jako moje budoucí přítelkyně. Ty vole, to vypadáš jako další zabarovaný člověk. Nevím proč, jako ta podobnost prostě. Agorus prostě. Have you heard of my mom? Ne, proč, kamo? To je ten první typek, co měl v Narutovi Keke Genkai, kromě Sharinganu. Počkej, vole. Keke Genkai jsou dva nebo tři, protože Haku měl nějakou tu kokotinu. Jenže oni se rozlišují, když máš ty dva elementy a když máš tři. Ne, a Haku měl přece nějakou tu kokotinu. I may be a bit disorganized, but I do know my sneak. Milano has nothing on me. I have this. Počkej, že já mám vole hledat nebo co, že sečko vůbec zadal pozor, kurva. Hello, chlapci. Kurva, jestli že do mě žduchne. Ty vaje, to tu nebudu celý mlátit. No oni to předtím strašně jakoby... Dělali, jak kdyby to Keke Genkai bylo úplně prostě strašně jako vzácný a potom vlastně vidíš úplně, že tamto, tento má, vole, a tam ten Pepa z horní dolní taky. Kurva, ale musíš je zabít. Zabít. Ne do nich strkat, zabít. Doprčit. Musíš vždycky počkat tady tenhle, debílek, až mu skončí animačka, pak mě si tím hitne. Kurva, to jako bolí docela. Kurva, to se jako úplně posrala ty bloky. Pryč s tou sekirou. Já tě nechcu, jdi pryč. No protože já to nemůžu prostě bloknout normálně, že? Protože... On mě vždycky ujebe. Protože prostě má moc... heavy zbraň. Kurva. Já se snažím běhat od toho debílka, že jo, takže... Aby on mě nehitoval, takže... občas potom, no. Jenže prostě jim se probíte fakt úplně nadlouho jak svině.
No jako když pozabijím ty malý šmejdy, tak... Jestli někdy pozabijím ty malý šmejdy, by si mohla vzít nějaký... On začal utíkat, ježiš. Tady bílek. Asi tak před hodinou jsem šel pro kolu a já jsem zjistil, že jsem usnul. Tak neser se s ním, přesně tak, prostě. Nasou mu to tam. Třeba celý listový, dva klany, s tím, že z jednoho klanu vlastně tři žijící lidi, respektive čtyři. Dva další. Já už nevím, co tady hledám, koho hledám, nebo... Jsem se zapomněla. Nemůžem vymlátit, ale to mě zemí. Vypiškej, to je můj cíl! On se... Ej, ale tady tíhle zmrdí, proč je tak rychlej? Já sprintím na full, tohle je prostě na full můj sprint. Potom! Pojď sem! Hej, a zás, vole, ten zmrde... Kurva. Byl se úplně na speedu, ču na to, a zás, vole, úplně... Vždycky jebne dozad prostě, protože mě stínou dohnat. Já jeho mám jako dohnat, když... Ču, mi hituje koně. Kuželky. Kurva. Já musím předehnat trošku víc. Ah, jak jsem vyslal? Kurva, takže já se tady s nimi musím prát s nima. A tady jsou zrovna ti, který nesnáším. Ty vole. No jako ještě tam do mě střílí šípy, jako, no tak to ani hovno, jako. To jako, oni mě fakt úplně, No to ani nevím, jak se mi povedlo, jo, třeba. No tak. Jeden šípař je dole, teda. A ještě ty debilku. Přijde, co vy tady stojíte? Jsi nějak mentálně zasekli prostě. Nahra... Oh, what the fuck? Kurva. Oni nějak jako... Jim to moc nejde les nahoru. Mi přijde. To je atakuj. On na tebe někde čeká? Jo, on se prostě najednou rozhodl, že mě bude fajtit. Au, kurva. Tamhle čeká. Va. Kurva, vole, debilci, přestaňte mě kamenovat. Není můj problém, vole, že neumíte vylézt nahoru. To není fér, nemůže spadnout do vody. No, já chci ale úplně jinýho targetnout. Ach jo. Mně ta hra, oni se ti furt předělávají ty targety, to je úplně na piču. Já chci prostě atakovat jeho, že jo, jenže mě to prostě bude furt předělávat ten target na... Na týpky, vole, podle toho, kdo mě zrovna atakuje, jako no. Co já mám? Možná nápad. Yes, to vyšlo. Oh. Porazím tě svou magií, vole.
Was it worth it? So much bloodshed. A prize of such value. It will not remain yours for long. We shall see. Ty vole, tak to bylo detailní docela. Co to tam narval? Requiescat in pace. Oh no! Kurva, co? Nevím, dávej, co začne krvácet, no, co pičku. Bum. Ať někdo přijde a vezme to. A nebude na něj vidět, kdo to byl, ne? Wait. Don't. Who are you? Stop. Come on, fucking klišé! Neměl prstík. Ezio, thank God you're back with us. Are you all right? What happened to you? Ty vole, jaký busatý. One of my guards had the luck to find you in the hills, next to Keko Orsi's dead body. See, that I remember. Wait, there was a third man. He took the apple. Who? He wore a black robe, like a monk. And I think, a missing finger. See, Katerina, I have to go, right away. Of course. Ty vypadáš zrovna hrozně s tím. The map Niccolo spoke of. Your husband. Ex-husband, mio caro. He swore he'd uncovered the locations of all the Codex pages. You will recover the apple, but you will never find the vault without this. Mm. You know, there is an abbey in the wetlands near here. Well, I've seen monks wearing black robes. I'd start there. Now go. Find us a stramaladetto monk. I think I'm going to miss you, Katerina. Oh, I know you will. Tak jo, měl také černé šaty. Určuješ to podle barvy šatů? Pum. Tak, doktor. Tak, za prvé se vylečíme. Děkuji. A za druhé nabereme nějaký ty. Kurva, čím se to dělalo? Se nějak dalo? Takhle. Švim. Třeba na full bylo pro mě za mě. Přesunu bych se k poslední hrobce. Co to jako bude tak strašně OP? Ne, já nevím, kde je vůbec, že jo? Čauko, Doris. Já vůbec nevím, kde je ta poslední. Prostě jsem dvojitý rasista, nemám rád. Okej. Může mi někdo vysvětlit, proč faktoriály plus indukce je taková... indukce? Je taková sračka. Vítej na vysoké škole. Toto je tvůj první semestr a ještě budeš muset přečkat spoustu dalších. Já jsem sehnal češtinu, já ji hledal a nenašel. Nevím, někde pogooglila prostě. už upřímně nevím teď, odkud jsem to stavovala, ale někde se to dá pogooglit prostě. Já myslím, že překlady her, nebo odkud to bylo teďkom. Ve vile si vzala? Já nevím, vole. Lokalizace to nebyla. Lokalizace ne.
Já se nemůžu zobrazit, nebo můžu? Chci nějak zobrazit jako jiná města? What the fuck? Okay. No a když to chci... Ježiš, to jsem takto se naskrolovala. Počkej, jsem zpátky tady, vole, ale já chci, jako, já chci naskrolovat do jiného jako města kompletně, vole. Jako prostě nejde, nebo jako... Asi ne, já nevím. Ne, nejde mi to prostě jako někde dneska. Takže mi chceš říct, že jak se, já se tam jako budu muset přesunout po každé, podívat se na tu mapu a jako zjistit, jestli se tam byla nebo nebyla? To je trošku stupid, ne? Nejsi z Brna? Nejsem. Hej, to přepnou nahoře. Ježiši Krista. Jsem nad tím, ale tohle jako rozkliknout nejde. Jako rozkliknu tady tyhle dvě věci a přiblíží to prostě nedávno. Někdo by měl tu matiku zakázat, já si to taky myslím, kámo. Tak jasné. Ale víš co, počítání je v pohodě, kámo, dokud po tobě jako chcou jenom počítat, tak to vlastně jako jakž takž jde, jo, ale ve chvíli, jako kdy máš dělat teorii, ty píčo, jako, kámo, zkoušky z teorie byl pain, vole. Ty tak než ještě na začátku takový ty vole, prostě definice limity a vole, a je integrálů a deriv... A to je takový ještě takový light. A pak přijdou ty další a pak si řekneš, to je v píči. A je to v píči prostě. No a ježiši, já jsem byla čuměná na tu mapu, chtěla jsem si označit ty přesuny a zase jsem to neudělala. Tady. Se nepamatuju z matematiky vůbec nic. A ono to strašně rychle jako zapomeneš. Jako limity bych určitě ještě vypočítal, ale limity jsou jako easy, vole. A i nějaký prostě, víš co, basic integrály, derivace, ale prostě takový ty věci už, na který si musel umět, jako ty typy a triky, vůbec jako, vůbec. A z teorie taky vůbec, už se nepamatuju nic, kámo. Kdybych měla říct, vole, nějakou definici, vole, limity nebo kokotin, tak bez šance. Ne, to ukaž mi tam, jestli tam mám hrobky. Že matici někde tamhle šesté dimenze je naprostý tutoriál oproti dokazování z úplně největší sračka. Je, že to je důležitý, ale prostě kamo, to je úplně nejhorší věc. Teoreticky, ooo, oh, ježiš, kámo, Gorus je úplně, vole, gigahead normálně. Ona to dohrá ty jedničky do poslední dílu, haha, okej. Okay. Mě bylo nejhorší si spočítat poprvý spotřebu, jsem se přidal jako totálně píče, mě to nešlo hned. Jo, to buď ty jebeš matiku, nebo ona tebe, nic mezi tím, já bych řekla, že matika vesměs vždycky jebe tebe. Vyzvedneme prachy. Salute, Claudia. You here to look at the book? Ona tady 10 let prostě sedí, vole, a dělá na knize. Čupiču, 60. A presto, Ezio. 10 let, čere tady sedí nad knihama. Počkej, on je Leo tady?
Někde? Leo! Leonardo! Leo, kamaráde. So good to see you. How can I help you? Ježiška, bo jeho haha je úplně top shit. This goes down here. I take that up there and blend it with... I've got it. Kamo, vole, takhle jsem uvažovala u mých jako těch testů, vole, z mechaniky, vole. A jako, když tohle dám tam a tady prostě přičteš tohle a tam to, tak jo, to vyšlo, přesně tak. Oh my god. Tak, kolik máme tohodle? Jak to tam dám? Tři, šest, devět, deset ještě, ty vole. Jo, počkej, já jsem je nepootáčela, že? Tak, ale teď, vole, jsem zapomněla, co nám tady přibylo, jako. Tohle asi dobře, tohle asi taky, I guess. Když jsem se to otáčela. Aha, tím to nějak, vole, otevřu. Otočit, jo, takhle. Mhm, okej. Mhm. A to jsou všechny? Co? Oh, modlu i základní nutná fer... Ježiška. Eureka! Nevím, mi jeblo, já teď nevím, vole, jak se leze k tý hrobce vůbec. Kde ona je? Haha. A Leo zmizel, kámo. Leo prostě ani nezačal malovat a už prostě zmizel. Co to, to kurva je, to jsou jako... Chcete mi říct, že tady ty trojúhelníčky? Tady ty trojúhelníčky jsou jako barva na paletě. No, tak to se někdo posral, vole. To vypadá jak, vole, nějaké okrojené kusy jabka. What the fuck? Nějaký zbraně. Ježíš, já už fakt nevím, kde to bylo vůbec. Slezlo úplně někde do hajzlu, ne? Hello. Něco svítí. Já fakt nevím. Jo, Rosa, jak se tam lezlo? Já píču, vůbec si to nepamatuju. Ale vůbec. V baráku? Are you sure about that? Já podezřevně nemůžu s tím pohnout. Točky, tady je něco. A to bude ono, ne? Let's go! Dobrý, já to nebudu muset vybírat. Ještě, že to kurva. Je, máme mečíka. Tohle nemáme asi, no. Tam to nešlo dát totiž. Takže to je jako bude potion. Potion nemáme.
Čere, musíte najít, kde je potion teda. Merve se šikla, ty počkej, jo. To je nějaká babá vola. Já ji nepotřebuji obzlížet, řekni mi, kdo to je, vole. U Caitlyn v inventáři z 35. minutě, yes. Hej, vole, to nechce říct jeho už jméno. Jsi nějaká babá, vole. Ne, nechce mi to říct prostě. Ale máme další prachy v truhlici, či ne? Florence. Takže, Claudio, kde jsou moje prachy? Salute, Claudia. You here to look at the book? Ne, myslíš si, že jsem přišel za tebou? Já jsem myslel, že tam přibyl litra, to přibyl litra. OK, pojďem. V pořádku naprosto. Ty jsi budu muset jít přes celé město. Tepičky, až dojdu k tomu. Testová to úloha, ještě kolik už máme HP? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. Ty vole. Ty jsme se nesmrtelní, ne? Jako. Čus. Takže... Tohle? Nebo co jsem byl ještě? Sva, tady nevím, že jsme tam někdy byli, vole. Forlí! A kde tady z toho, vole? Doprostřed asi super, vole. Tak... Tak ještě tak projdem, no, dost, jestli to bude na nějakým okraju. Ale vždycky je to všude, tak já jsem doufávala, že to třeba budeš mít někde zobrazený. Ne, je to naštěstí kousíček tady, no. Kurva, mě začíná bolet zase hlava z těch sluchátek. Já vím, občas prostě... Z toho začne bolet ten jako pruh, že jo, který hodá jako... jak ti to tlačí na tu hlavu. To je prostě jenom občas. Počkej, to je jako na téhle úrovni? VTF, to je prostě jen tak tady na ulici? Posun se, jako jsem se posunula, ale tak to je zase jako na chvilku jenom, že jo. To stíhnám nárychle, nějak. Možná. Di Grazia, stay away from the artwork on the walls. And when your men paint the dome, take ne, care not to disturb jako, any of the sacred nějak, relics jako, rychle, in the lanterna ne, on top. To stíhnu they do dvou. Are the most important artifacts in our church. Yes, yes, padre. Just make sure to pay us the full sum for our work. Kanálník vykoukne zpoza rohu. Tak jo, no.
Díky za follow. Komet tady vyskáče. A jako co s tím, kurva? Komu tím jako prospějem? Jak někde se snažíme dostat, jo? Píče, to fakt jako musím prostě přejít na tady tuhle stranu, ale jako smolík asi. Ty vole, to tam nedoskočí, já. Jo, tak. Bene. Now I have a way back up in case I fall. To je chytrý. No a počkej, co tady neskočit, já jsem myslela, že to blíž vola, a ono to vlastně blíž není. Co myslíš, jakože jak dlouho streamuju, jakože all time, anebo jako dneska? Ty vole, to snad jako prostě musíš jít tu, no jako to asi nejde jinak. Jinak asi. No je tady nahoru. Celkově, co už bude dlouho. Už bylo nejen 3 roky? Já nevím. Dlouho. Co, kam teď, kurva? Tady se někde dostanu? Oh, ty píš, on to tam fakt doskočí, let's go. Ne, nepadej! Hlavně to ne, kurva. Fůra, jako nevím, kde je náš cíl, vole. Schod žebřík. Nice. Ježiši Kriste. A cíl je jako... Ty vole. Super, paráda. Paráda, ani nevím, kde mám do piče začít. Vám jsme přišli. Takže... Můj to vyskočit jakože tady? Se ne. Vypadá, že se moc nechce. Taky ne. Ne, fakt ne, když se snažím dostat. A... Můžu skočit tady a čo? Komu tím jako prospěju? Aha. Ne, ty dementa. Dobra, kde je ten žebřík? Ale prostě u některých skoků, když jakoby nedáš to pryč, jakoby z toho běhu, tak on ti automaticky skočí někde do hajzlu. Ježiš, že tady dávají ty žebříky, jako představáš, že to musíš dělat úplně od začátku, od tam toho původního začátku, ty píčo. To se mi jako fakt nechtělo. Alright.
teď jako co, vole. No jako můžeme tady asi někde nahoru vylíst. Cipáje se bojují, nespadla. Tady vylezeš tady. Už jenom skočí nahoru, let's go. Skočíš to prosím tě, jo dobrý. I když tady bych asi možná mohla spadovat, že aspoň tady nesvícen, vole, lustr. No, ale odsud jako nevím, pičo, jako tam dolů, jako skočí. Odsaď. Ha, okej. Okay. Jako byli sár. Kurva, vole, nestraš. Já jsem se jakože... Ne, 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 ty kriple, proč? A předtím se vyskočil tam nahoru. Why did you do that? Není někde na začátek vůbec. Ty vole. Tak to je veliká zábava, co to? Cítíte prostě ten požitek. Ano, vole, čtyřikrát se tady zaklopítni na kraji. Přesně to jsem chtěla udělat. Proč běhá jak demant? A tady? Naruto run, no je to takový, no trošku takový rozpažený prostě Naruto run. Zlato... Vidlička se drží, vole, prostě podle toho, vole, co jíš. A ano, přesně tak, záleží, co jíš. Přesně tak. Ne, kde to jako vylezu nahoru odsaď? Takže nahoru se ho prostě nechtělo. Tady? Jo, já se spadnu dolů, vole. Ty vole, protože když mám něco, co můžu jíst jenom vidličkou, tak si tu vidličku dám do pravý ruky, protože je to pohodlnější. Ale když jíš něco, co musíš krájet, tak máš nůž v pravý ruce a v levé máš vidličku. Jako, přesně tak, Gorus úplně je na stejné vlně. Co bylo? Co? To? Jsi úplně jak otočila kamera? No jo, protože seš levák. A když držíš dvě věci, tak pořád tu vidličku držíš vleve. Ale když jíš nějakou věc, na kterou nepotřebuješ krájet, tak ji furt držíš vlevé, protože je to pro tebe pohodlnější. A pro praváky je to pohodlnější v té pravý, tak to předaj do pravý. Já teď mám vygooglit nějaký držení příboru, nebo co? Kurva! Špatná strana žebříku. Ne, já to chci obejít, ten žebřík. No. Nevím, krajíš levou nebo pravou? No, nůž máš, vole, v pravý.
Protože takhle se správně drží příbor, když máš dvě věci. Chápeš to? Ale když máš jednu, jenom jednu, tak proč by to pravák držel v levé ruce? Když máš jenom jeden příbor, když jíš jenom s jedním, tak to prostě dáš do pravý, protože je to pro tebe pohodlnější. Ale když máš dva příbory, tak tohle je správné držení příboru. Takhle se správně. Zase protože takhle se má správně držet příbor a neřeší se pravák a levák. Tohle je prostě správné držení příboru. Je to podle, vole, máš prostě ty pravidla stolování, vole, vidličky se dávají na pravou stranu. Hej, tady to doslova máš, vole. Ty nože jsou na pravé straně, vidličky na levé straně. Tady už má typek další talíř, jo, jako. Víš to, prostě všude, takhle. To je prostě zásada stolování. To je prostě tak už daný. Já jsem pravák, držím vidličku vpravé a v levý nůž, jste mimo. No tak, vole, nestolujete správně, jo, jako. Tak já, víš co, nemůžu za to, že jíte jak dementi, jo, jako. Vážně si posnul něco z Redditu Unpopular Opinions a jako pokládáš to jako za argument? Kamo, já tady sletím. Já nevím, co ta hra teďka po mně chce. Já se bojím. Víš, proč to jsou Unpopular Opinions? Protože jsou unpopular. Čede, tohle. Co kurva, kamo? Jakože někdy je prostě míň informací, jako je lepší, Gorosy. Potion, let's go. Tajné okno. Let's go. Jsem myslel, že letíš dolů, aha. Tak to já jsem jako se nemyslel, já jsem jako se myslel fakt, že... Kačem dobře, prostě nic se nestane. Počkej, to mě nechá jako tady někde nahoře v prdeli úplně. Já se mám asi dostat dolů. Hej, what the fuck? Dá jako slíst? Tak jsme v piči. On se přestal chytat, když jsem mačkala shift. Jako aby se zachytne, že jo, když padáš. A. Nej tam líp, no já jsem ho nikde neviděla, tak jsem myslela, že to někde slezu a třeba ho tam někde trošku níž najdu.
No hele, důležitý je, že bychom měli mít tu blbost. Takže teď potřebujeme jenom nějakýho cestovatele, rychle tady někde, nějakýho nejbližšího, je fakt jako nejbližší tady až. A budeme mít armor. Ok, 16. Protože já běžím si v klídečku po ulici prostě a jako pěk instantně běhá pryč. Co mají za růžové listí? Nemají nějaké sakury, vole? Padají okvětní lístky? Jo. Tak, do vily? Já už ani nevím, kde jsme teďkom, jako kde se vracím ke questům. Já vůbec jako... nemá teďka ponětí, kde jsme skončili. Těle, nemohli dát jako to cestování jako blíž tý vile? Abys nemusel vždycky proběhnout celý to zastaraný město? Tak, vezmeme prachy. Prachy. Salute, Claudia. You here to look at the book? Mám jim dát víc hlášek, které by se... Nemáme žádný prachy, okej. Okej. A presto, Ezio. Mám se snažit, že jsou peníze. Tak, poslední dáma. Tady, tady, dá. Tam hladík, teda. Tady, dom. Ještě to tak si jede dolů, ty piče, tak to je opa. Thank you, Altair, for this great gift. May it shield me from my enemies. Tyba, mně se ta bílá kapě líbila víc, kurva. Tak jo. Jako reálně se nám to reálně hápka se nám zvedly jako jenom o jeden. A tak. Nic čere. Tak tady to zabalíme a čar se bude pokračovat.